jsme uvažovali, čím tuhle tu řadu začít, tak nás napadl jako první adept na oslovení pan docent doktor Petr Janeček z Pražské filozofické fakulty z jeho etnologického ústavu. Takže Petra Janečka mezi námi srdečně vítám. Možná ho ani nemusím příliš představovat, protože na Šrámkově Sobotce už, myslím, dvakrát přednášel. A jenom bych chtěla připomenout řadu Černá sanitka, kterou od něho asi znáte. Je to edice současných městských legend, pověstí, fám a tak dále. Ale chtěla bych dodat, což asi i vám řekne pan docent, že na podzim zcela čerstvě, nebo poměrně čerstvě v roce 2020 vyšla další Černá sanitka znovu v akci, Hoaxy, fámy, konspirace. A tam jsem se dočetla, že ten současný folklor se prudce mění, nebo že se změnil. Velmi zajímavě, takže se o tom rádi dovíme něco dalšího. Připomenu ještě Mýtus o Pérákovi, další známou knihu Petra Janečka. Třeba se k němu také dostane a už mu předám radši slovo a nebudu dále ukrádat cený čas. Takže prosím. Tak já moc děkuji paní docence Irině Vánkové za pěkné představení a reklamu na mojí knížky. Její panu kolegovi Čechovi taky za vedení do přednáškové cyklu. Pro mě je poctou, že jsem tady na té úvodní přednášce, já se necítím být nějakým velkým odborníkem na folklor. Já se zabývám pouze slovesným, respektive prozaickým folklorem, tedy lidovou prózou. Takže pokud budu mluvit o folkloru během té přednášky, tak budu mluvit hlavně o próze. Já nebudu mluvit prostě o jako té jiné stránce, řekněme nějaké tělesné, jako o etnochoreologii, o lidovém tanci nebo o lidové hudbě, ale především o té próze, ale doufám, že nějakým způsobem to bude zobecnitelné i jako pro ty další aspekty folkloru. Takže ještě jednou moc děkuji za to uvedení. Jsem moc rád, že jsem tady, já jsem tady po třetí, měl jsem tady přednášku jednou právě o tom moderním folkloru v roce 2011 a v roce 2013 jsem tady měl přednášku o anekdotách a lidovém humoru. Dneska to bude vlastně nejobecnější, to téma té mé přednášky zní folklor a lidová slovesnost v 21. století, zánik, přežitek nebo revitalizace. A já se tu přednášku začal koncipovat právě co nejobecněji, aby ty další přednášky, které se zabývají nějakými konkrétními tématy, vlastně na ně nějakým způsobem mohly navázat. Ta přednáška by měla trvat tak hodinu, hodinu a půl, pak bude nějaký malý prostor na diskuzi, uvidíme, jak to stihneme. Myslím, že v 11 je další přednáška, tak abychom tady neblokovali zbytečně. Co mi to tak nehybe? Pardon. Co má nějaký technický problém? Máme nějakou podporu? Nemáme. Musí dávat další. Dáme. V mezičase jsem přinesl některé publikace, které se vlastně toho tématu týkají. Začnu touhletou knížkou, to se jmenuje Folklor atomového věku, možná ji znáte. Můžete si ji zadarmo stáhnout v PDF-ku v elektronické podobě na stránkách Městské knihovny v Praze. Myslím, že i Národního muzea, protože ona vyšla ve spolupráci s Národním muzeem. A to je vlastně publikace z výstavy, která proběhla v Národopisném muzeu Národního muzea v roce 2011. A je to taková kolektivní publikace, kde na té spolupracovalo několik etnologů a folkloristů různých generací a tady se snaží ukázat, co vlastně znamená folklor atomového věku, tedy 20. století, to už je retro. Takže to mám první kapitole věnovaná folkloru dětí a mládeže,
Pak jsou tam ale takové specifické profesní nebo subkulturní repertoáry, skupiny lidí, kteří mají vlastní folklor. Tou první skupinou je kultura vojáků základní služby, což je vlastně nějaká už zaniklá kultura nebo zaniklý kmen, že jo, ta vojenská základní služba už není po roce 2004-2005. A také do stříhání metru, takové ty výroční bankovky, když jsme jeli ze 100 dní, 100 dní do 100 dní do odchodu a takhle. Tak tohle podle moderních folkloristů vlastně taky folklor, ty projevy, jo, nápisy na zdek a podobně. Takže tam jakoby, a podobně jako zkoumáme třeba folklor a mít nějakých už jakoby zanikajících kultur a kmenů, tak my jsme se rozhodli, nebo kolega Adam Votruba se rozhodl zkoumat folklor vojáků základní služby, kteří vlastně už nejsou, jsou jenom v těch vzpomínkách, jo, těch lidí. Takže to je jedna skupina. Pak tam máme kulturu trampů. Teďka o trampik je veliký zájem v posledních letech, nejenom ze strany etnologů a folkloristů, ale i historiků. A tohle vlastně by trošku předznamenalo ten zájem. Kolega Pohůnek tam napsal studii vlastně o tom, že i trampové mají vlastní folklor, nebo nějakou slovesnost. A poslední jsou hudební subkultury, posluchače punku, metalu, emo, to je bylo v té době, to už je hrozně dávno. Jo, tak vlastně, že i tohle byl nějaký koncept, nějaký moderní folklor. Tak to můžu nechat kulovat, ale... Jde to stáhnout teda v elektronické podobě. Pak tady ještě udělám reklamu Národního muzeu znovu. My jsme přibližně ve stejné době jsme dělali takový projekt pro střední školy, posluchače středních škol, jak sbírat dnes moderní folklor. A vyšly tři takové publikace, metodická příručka ke sběru folkloru, to vlastně návod, jak sbírat folklor, ale spíš taky ten moderní folklor, anekdoty a podobně. Folklor 20. století, ten ukazuje vlastně různé žánry toho moderního folkloru, od anekdot a vtipů a nějakým těm městským legendám, fámám, nápisů na zdech a podobně. A poslední publikace je antologie folkloru 20. století a tam kolegové historici vždycky udělali různá historická období, třeba poslední období Rakouska, Uherska, první světová válka, takzvaná první republika, protektorát Čechy a Morava, 50. léta a různé říkanky, popěvky, vtipy, anekdoty, historiky, prostě z těch různých období končí to 90. let 20. století. A tohle se taky můžete stáhnout někde na internetu online, nevím kde, ale když to zadáte do vyhledávače, tak to najdete. A abych si udělal tady reklamu ještě já, paní docentka Vaňková to řekla, tak moje předposlední knížka je kniha Mýtus o Pérákovi, městská legenda mezi folklorem a populární kulturou, což je asi většina z vás tuší nebo ví, kdo byl Pérák, nebo co byl Pérák, tak to je vlastně takový pokus o jako sevřenou monografii o této záhadné postavě, která není jenom česká. Ten Pérák se poprvé objevil na počátku 19. století, no, v 30. letech 19. století ve Velké Británii. Jo, super, děkuji moc. A je vlastně snad ukázat cestu toho Péráka z Británie přes Rusko, Německo a až k nám. Co je možná zajímavé pro vás, je tam veliká kapitola o Pérákovi Výčíně, protože Pérák neřádil jenom v Praze na války, řádil na přelomu 50. a 60. let Výčíně. A díky zde přítomnému folkloristovi Pavlu Kracíkovi, který nazbíral obrovské množství unikátních vyprávění o Pérákovi, nejenom na Jičínsku, ale jako v širším regionu. Vlastně tam speciální kapitola věnovaná tomu jičínskému Pérákovi, ale jsou tam i příběhy o Pérákovi ze Sobotky. Několik jich tam ze Sobotky a z okolí, takže ten Pérák byl i tady. Dokonce jak za války, tak i po válce v těch 50. 60. letech. Tak pokud vás zajímá, co tady Pérák vyváděl, tak tu knížku můžete půjčit v knihovně nebo třeba i koupit. A ta poslední knížka tady není moje, to je americký kolega Simon Broner, který to tady pánové vystavili, ale je to dobře, že to tady bude, tak já mi nechám teda kolovat, když tady je. To je vlastně taky jako přední dnešní americký folklorista, který se snaží jako definovat teorii folkloru, o tom tady budeme mluvit. A on má takovou practice theory, jako teorie praxe, že folklor je hlavně nějaká sociální praxe, nějaká společenská praxe, ve které se spojuje na jednu roli, na jedné rovině nějaká lokální kultura, nějaká místní kultura, s nějakým jako lokálním povědomím lidí, že takhle my to děláme, nebo tohle jsou nějaké naše tradice. Ta představa je často jako třeba velice mělká, ta tradice může být stará několik týdnů, nebo, ale jde o tu představu, že ta je naše, jakoby, takhle to děláme my, a se zpomíná lokální kultury s nějakou praxí.
Jo, jakoby, že, on říká, že vlastně folklor přežívá i v dnešní době především proto, že je handy, že neustále při ruce. Jako neustále při ruce máme třeba mobilní telefon, jo, kdykoliv potřebujeme něco zjistit na tom smartphone, tak tam prostě vyhledáme, dáme jde autobus do Prahy ze Sobotky a podobně. Tak ten folklor je podobně dostupný vlastně každému, jo, neustále při ruce, je prostě handy. Jo, a proto přežívá i v té moderní době, protože je to vlastně velice jako lehce dostupná a zároveň levná věc, zadarmo ten folklor většinou. Jo. Takže ta věc ukazuje takovým moderním způsobem, ta knížka vyšla před rokem, jakým způsobem můžeme na folklor nazírat vlastně jako optikou nějakých společenských věd v současnosti. Tak já to nechám kolem na druhou stranu. Tak, já moc děkuji za provozní techniky a začneme s přednáškou. Tak, tato přednáška bude mít vlastně čtyři části. Na začátku se slušně řekneme o dějinách konceptu a termínu pojmu folklor, jak se tam vlastně objevil. Protože s tím folklorem prostě problém, s tím termínem, na mnoha úrovních. To není něco jako jedno z jednoznačného, tak se podíváme zpátky do dějin, kdy ten termín se jako objevil. Víte, že ten termín je velice mladý, objevil se v polovině 19. století. A mladý je nejenom ten termín, ale ten koncept. Předtím vlastně to, co dneska odjde na folklor, moc jako badatele nezajímalo z mnoha důvodů. Jo, takže na to potom si řekneme, pak se podíváme na ty dnešní významy a přístupy k folkloru a nakonec se zkusíme pobavit o folkloru v tom dnešním 21. století a doufám, že zbude čas i nějakou diskuzi, takže pokud máte nějaký dotaz, připomínku, kritiku, podnět, tak já budu velice rád, když na konci prostě se tady o tom budeme povídat, nebo já jsem na Sobotce ještě dva dny, tak se třeba můžeme potom povídat i někde jinde. Tak, dějiny konceptu folkloru. Tady si dovolím citovat přední americkou folkloristku Dorothy Noyesovou, která vydala takovou zajímavou knihu v roce 2016, která se jmenuje Humble Theory, Folklore, Gaps and Social Life, jako skromná teorie, jako uchopení folkloru společenského života, nebo jak to přeložit, jo, což je vlastně snaha bránit se nadšení, že lidé, kteří studují folklor, třeba jako já, a jsou jiný, vlastně nemají velikou teorii. Jo? Že to je jako ateoretická disciplína, narazí třeba sociologie, psychologie, antropologie, těch velikých věd, tam chybí nějaká ta grand theory, ta velká teorie, jo? Ve smyslu třeba Alcotta Parsonse. A ona jako nějakým způsobem v té knize jako se snaží vytvořit nějakou teorii ve folkloristice nebo studiu folkloru. Ne, že by nebyly ty teorie, jo? Ale jich jakoby méně než těch jiných disciplínách. Tak já to jenom dovolím přečíst, to asi nevidíte vzadu. Je můj neumělý překlad. Folklor může popsat jako špinavé prádlo modernity, které na sobě nese stopy po pracujících tělech obyčejných lidí a světu, ve kterých žijí. Jeho existence je nutná, ale pro mnohé trapná. A dá se jen velmi obtížně vybělit natolik, aby mohlo být důstojně vystaveno na veřejnosti, i když někdy jeho vystavování považováno za účelné. Pozice folkloristických studií mezi moderními akademickými obory bylo vždy okrajové a nejisté, ale i přesto tvoří folkloristická studia dodnes jednu z základních a vytrvalých vědeckých disciplín. Studium folkloru se odedávna zabývá fenomény, které unikaly pohledu velkých teorií a velkým příběhům. Tím folkloristé věrně následovali lidi, jejichž praktiky studovali. Navštěvovali místní ekonomiku významů a zkoumali, jak tyto lidé vytváří manévrovací prostor za okolností, které sami ne tak úplně kontrolují. Jo. To je trošku jiný pohled na folklor, než jsme zvyklí tady v Evropě. U nás ta folklorická studia byla vždycky spjatá s vlastenectvím nebo nacionalismem, když to řekneme ošklivě. Jo. Prostě nějakým jako národním hnutím a nějakou národní identitou. V té Americe je to spjaté spíš nějakou identitou nějaký komunit, lokální nebo profesní. Jo. Ten pohled na to mají úplně jiný a hezky tam zmiňuje několik věcí. Jednak to špinavé prádlo modernity, že to je něco, za co se mnoho lidí jako nějakým způsobem stydí. Jo. Když si třeba koupíte, já nevím, v Praze Reflex a přečte tam něco o jízdě králů, jo, ve Vlčnově, nebo v Tunovicích, nebo kdekoliv jinde, tak se tam nedošlo nic moc pěkného, jo, co tam jako ti pražští redaktoři píšou. Dočte se něco o nějaký pouti, o nějakým kýči, o nějakým umělým jakoby, konstruktu, který vlastně vůbec není autentický. Jo. Prostě ten folklor je, ale používá dokonce ten
termín, že je pro mnohý trapný, jo. Takový ty lidé prostě z těch měst nemají vztah a já se mezi něj trošku počítám vlastně, já jsem bohužel z Prahy. Tak vlastně jako mají pocit, že ten folklor, jako, nebo ten folklorismus prostě jsou něco, co je tak jako neautentické, je to hrana nějaká, jako je to něco takového, jo, tak třeba sobě mám taky jako trošku, jo, tohleto, že nemám tomu prostě jako niterný vztah, jo. A zároveň to ale zajímavé, že tyhle ty emoce, které ten folklor vyvolává, to je to špinavé právě modernity. Jo, že to ukazuje spíš jako něco o těch lidech, co se o tom něco myslí, než o tom fenoménu samotném, protože to samotný konstrukt. A samozřejmě je to špinavé právě modernity i proto, že jsou ty pracující těla těch obyčejných lidí, že jo. Což není ta pražská kavárna a tyhle ty, nebo ty lidi z toho New Yorku. Jo, to jsou prostě jako jiní lidé z různých jako světů, kteří prostě nejsou tak jako vlastně zajímaví, jo. A někdy se folklor vybělí, že jo, ty národní hnutí jako to uměli velice dobře, že jo, kde naopak ten folklor postaví na piedestal, že to je nějaký počátek národních literatur a národních kultur, je to něco vznešeného, je to něco autentického, je to něco úplně jako vyššího vlastně, než třeba ta umělá kultura nebo umění, jo. Ale pro ty jiné je to prostě trapné, jo, ty, když se to vybělí, tak je to podle něj vybělené až moc, prostě je to nějaká falešná prostě loutka, nebo nějaký konstrukt, který vlastně, nebo nějaké to simulakrum, že tak tím nic jako není vlastně, jo, takže to je docela zajímavé, jo. A samozřejmě odráží to do pozitivních folkloristických studií, že jo, folkloristiku u nás třeba nemůžete studovat jako nějaký akademický obor, paradoxně v Americe třeba ano, jo, ve Spojených státech amerických, nebo v mnoha jiných jakoby zemích na západě, jo. Ale každopádně, co já jsem to folkloru hezké, že to studium folkloru se odedávna zabývalo něčím, co unikalo těm velkým vědám, velkým a i těm velkým disciplínám, že historie, psychologie, ale i tomu západnímu uměleckému kánonu, že ty žánry, které jako folklor objevil, nebo folkloristé objevili, se později s tím kánonem staly vlastně jako spíš náhodou, třeba pohádky, že pohádky nikoho nezajímaly až vlastně do renesance, do 16. století a dneska jako je to vlastně už jo, všichni tomu vysmívali, pak ten Straparola, Gian Battista Vassile v 16. a 17. století, pak Charles Perrault v 17. století, to nějaký člověk už jako literaturu a najednou se všichni otočili, že jo, a teď ty psychologové říkají, ty pohádky jsou nějaký hlubinný příběhy, strašně důležitý pro to lidství, jo, z toho vychází úplně všechno, jo, a vždycky to první jsou ti folkloristé, kteří to jako objeví, jo, a pak ty velké disciplíny jako otočí a začnou říkat, jak je to strašně důležitý, jo, třeba ty pohádky od toho 19. století, jo, a to se může stát třeba těm mýmům, klidně, jo. Za nějakou dobu. Prostě tohle je jako zajímavé a to je jeden z přístupů, jak se ten folklor dívat, ale podívejme se na začátek, jak to vlastně s tím folklorem začalo. Tak, jak už jsem řekl, folklor byl problematický a kontroverzní koncept už od počátku a do dneška, z mnoha důvodů. Prezidentka americké, uvažujeme se na samou Ameriku, budu mít růst na chvíli. Prezidentka americké folkloristické společnosti Kate Turnerová na výročním zasedání té americké folkloristické společnosti roku 15 nějakou hezkou přednášku, kde řekla, že folklor je F-word. Jo, to je fakt, jo? Nebo N-word je nigger, že jo? V angličtině, ale je to i folklor. A že vlastně i v těch akademických studiích prostě v Americe jakoby vlastně je dost jako trapné přiznat, že to máte folklor, jo? Je to takové to šarlatané písmeno prostě, jo? Ten sejk, který tady to nosíte, jo? To je to F-word. Což do dneška v mnoha aspektech jako platí, jo, třeba zvlášť té Praze, jo. Každopádně, jak se ten termín objevil? Folklor je umělý konstrukt, prostě umělý termín, který vytvořil tenhle ten pán, William John Toms, který se už tehdy za to tak styděl, že ten termín vymyslel pod pseudonymem. Poslal dopis do časopisu Ateneum, jo, což není to Ateneum, které známe tady u nás, jo, s Masarykem a podobně, to je to britské Ateneum, to jako kulturní a literární časopis. A v roce 1846, my zase víme přesné datum, myslím nějak 7. dubna nebo takhle, v roce 1846 poslal do toho časopisu Ateneum dopis, kde navrhl, že by se mohlo, že navrhl nový termín, který se nazval folklor, takhle s pomlčkou se to psalo, to psalo až vlastně do války druhé světové, takhle s pomlčkou v angličtině, folklor. Ten termín navrhoval, že by měl nahradit termín, který byl pro podobné věci používán předtím, a to byl termín popular antiquities, lidové starožitnosti. Tehdy se tomu říkalo lidové starožitnosti, protože první, kdo začal tyhle ty věci, lidové písně, pohádky, příběhy sbírat, byli starožitníci, lidé, kteří zajímala minulost nějakým způsobem. Což bylo spojené s nějakým regionalismem, nebo u nás bychom řekli vlastivědou, nějakým vlastivědným bádáním, jo, že zkoumali nějaký jako svůj region, kde žili, jo, Yorkshire třeba, jo, nebo
prostě nějaký ty hrabství v Anglii a zkoumali tu minulost, zkoumali ty starožitnosti, nějaké staré listiny, něco, co nazýváme dneska archeologické artefakty a vedle těch hmotných věcí do toho vás zavrhli, začali zahrnovat v 19. století nějaké ty lidové starožitnosti. Což bylo jako spíš nějaké jako nehmotné kulturní dědictví. No a on navrhl, že vlastně ten termín popular antiquity se mu nelíbí a chtěl navrhnout good old Anglo-Saxon compound, jako starý dobrý anglosaský jako slovo s dobrým anglosaským základem. Takže víte, že to je nacionalismus, jo? Jenom se to popular antiquity nelíbilo, protože to je vlastně z románských jazyků, z latiny, ty slovo popular, populus, že jo, antiquity jako starožitnosti, takže to je něco jako anglosaského prostě, jo. A vymyslel ten folklor, jo. Folk je lid, jo. Než jistlo a smyslu, a lore je nějaký vědění, ale jako knowledge, ale zní to vznešeně, jo. On to prostě vymyslel ten termín, je to prostě novotvar. I když teda před asi 20 lety našli, že v nějaké té střední angličtině existovalo slovo folklore, který vlastně znamenalo to samé, jo. Ale je to asi v jednom textu, takže to asi nebylo úplně jako rozšířený slovo. Takže vymyslel ten termín jako novotvar. A jako většina britské vědy v druhé polovině 19. století byla copy-paste německé nebo kontinentální vědy, to se týká antropologie, tak vlastně to folklor není úplně jeho výmysl, je to překlad německého Volkskunde, tedy lidové vědění. Volkskunde znamená ale i národopis nebo etnografie. A oni to přebíjali všechno z kontinentu tehdy, jo, až vlastně do konce 19. století. A ten termín Volkskunde navrhli bratři Grimmové, ty známí sběratelé pohádek. A pověstí, jo? Takže to je vlastně jenom překlad, ten folklor, do jako angličtiny. A co ten folklor měl znamenat podle Thomse? Tady máte jako tu jeho definici, která je klasicky jako výčtová, i ty první definice kultury byly výčtové, jsou to nějaké jakoby zvyky, obyčeje, prostě pověry, balady, přísloví, pověsti, místní tradice a dětské říkanky starých časů. Jo? Tak to výčet prostě nějakých žánů, které to mají být. A je tam důraz na minulost, jakože vlastně nás zajímá jenom to, co je z minulosti, jo, starých časů, protože to byly starožitníci nějakým způsobem. Ten výčet jako není úplný, no, pak to jako, ale každopádně, co je zajímá, tenhle termín se velice rychle stal populárním. A to dokonce v řádech let. Jo. Byl to prostě novotvar, ale po celé Evropě, no vlastně po celém světě existoval hlad po nějakém jako jednoduchém termínu, ne takovým jako nešikovým jako popular antiquities, jo, nebo tak. A to se toho chytlo, velice rychle se to rozšířilo po celém světě a velká většina akademických tradic a jazyků převzala to slovo folklor. Velkou výjimkou byla teda čeština, respektive akademická čeština. Tady byl veliký jako odpor k tomu slovu folklor vlastně až do druhé světové války. Mluvím teda o té prozaické folkloristice, výzkum pohádek, pověstí a podobně. Prostě žádný slušný folklorista ten slovo folklor nikdy nepoužil. Jo, ty naši největší takzvaní folkloristé, ale oni to nebyli folkloristé, oni to byli literární vědci, no, bohemisté, germanisté, jo, Václav Tyle, Jiří Polívka, ty nikdy nepracovali s termínem folklor. Používali prostě lidová slovesnost, ústní slovesnost, nebo něco takového, ty české termíny. Podle mě to bylo v Rusku národné umětnost, jo. Důvod byl takové příliš jako rozmlžení toho termínu, jo. Vlastně ten folklor nebylo jasné, co to je. Takže se to prostě nepoužívalo. A taky vracíme se k tomu šarlatanovému písmu, nebo to F-word. Za té první republiky to bylo vnímáno asi ne úplně všude, já nám teda data z korpusu, ale minimálně ti prozaičtí folkloristé to vnímali jako prostě špatný vkus, ten folklor. Jo. Že prostě, když se řeklo folklor, tak to se, jo, tak se třeba šli v sobotce na návštěvu nějaké prostě místní honorace za první republiky na 20. 30. letech. Jo, měli tam třeba nějaký kubistický nábytek, to je super, jo, to je moderní. Měli tam prostě nějakého jako malíře místního, to je taky v pořádku. A pak třeba byli na Chodsku, dejme tomu, přivezli nějakou malovanou keramiku chodskou. A to je folklor. Jo. Prostě zdá se, že ten folklor byl jako trošku spojován s kýčem v tom jako běžném jazyce, jako mluvím o Čechách a o té akademické sféře, a prostě nepoužívalo se to. Podobně jako přesně, ale víme, kdy ten termín folklor se objevil v angličtině v roce 1846 a víme přesné datum, kdy on poslal ten dopis, jo. Tak úplně přesně víme na den přesně, kdy se termín folklor objevil v češtině, v české akademické češtině, bylo to v roce 1953, to na tom přesně nevím, ale byla velká konference československých národopisců, kde se rozhodlo,
se rozhodlo, že budeme používat termín folklor v roku 1953. Samozřejmě proto, že se používal v tehdejším Sovětském svazu, jo, kde ten termín folklor taky vlastně byl vnímán kontroverzně, ale po říjnové revoluci ta nová marxistická folkloristika se chtěla rozejít s tou jako buržoáznou carskou folkloristikou a chtěli prostě mít taky moderní, že, progresivní termíny, jako, to byla jako daleko víc sociální věda než jako nějaká humanitní věda, že Afanasiev se babral v těch pohádkách, to nikoho nezajímá. Jo. Prostě chci to jako se pět s tím sociálním a paradoxně přijali ten anglický termín folklor poprvé do ruštiny, jo, že to prostě moderní, progresivní a oni byli jako dobří, jo, v těch 20. letech, ty bratři Sokolovové, jo. První vlastně ruský folklor, 1941, taková velká kniha, kde ruský folklor, kde už tomu tak říkají prostě, jo. A pak ten krok už to má běžně třeba, že jo, Vladimír Jakovlevič v té morfologii pohádky. No a každopádně my jsme to převzali vlastně jako pasivně, protože to měli Sověti v 50. letech ten termín, jo. Ale to je vlastně, což je takový paradox, že původně anglický jako termín se nám dostal přes ten Sovětský svaz, jako oklikou, že jo, jako díky politice. Ale upřímně on by se k nám dostal stejně, jo, že je málo jazyků, kde ten termín folklor se nepoužívají, on se jako nějakým přirozenou osmózou by se k nám dostal taky, jako, jo. Tak se to urychlilo, ale úplně ne, když se ty přední folkloristické nebo etnografické časopisy ještě v 60. letech, tak tam jsou prostě velké diskuse, co ten folklor jako vlastně je, jo, ještě třeba v roce 65. Jo, jako 10 let potom. Tady vidět, že to transplantovalo jakoby násilně do toho českého jakoby prostředí a ti věci si s tím jako úplně nevěděli rady, protože oni ještě věděli, že před tou válkou to bylo takový jako, jo, něco takového asi divného, ten Tyle a takové to tam psali. Jo, takže třeba Jaromírek píše třeba 1961 nebo 2, prostě má velkou stač prostě o tom, co je folklor a nabízí tam tři možnosti, co je folklor. Jo. Že folklor je nějaká, jako jenom nějaká nehmotná, nemateriální kultura, nějaká duchovní kultura, jo. To je mu jako nejbližší. Pak ale říká, že vlastně to může být celek lidové kultury, včetně třeba hmotné kultury, jo. Včetně třeba lidové architektury, budeme mít tady vernisáž zítra, myslím, jo. Nebo nějaká jako lidové keramiky, že v tom je ta hmotná kultura vlastně možná, jo. A třetí možnost, že to je nějaké jako umění, lidové umění, že to je nějaká estetická jako forma, nás zajímá, ne ty jako jiné věci. Jo. Takže byla taková jako nejistota, ale pak se to sklepalo a vlastně dneska u nás, obecně ve střední Evropě, řekněme východní Evropě a v severní Evropě, v Skandinávii a Finsku, dominuje pojetí, že folklor je spíš něco nehmotného. Jo. Je to nějaké jako nemateriální kulturní dědictví, jsou to nějaké třeba písně, pohádky, vyprávění. Je v tom i ta hudba samozřejmě, zpěv, je tam nějaké to tělo v podobě toho tance, etnochoreologie, je tam třeba lidové divadlo, jako teatrologie nějakým způsobem, jo. Jsou tam jako ta těla a ten zvuk, ale je to prostě nehmotná věc, jo. Ne, že by to tělo řešilo nějak, to se řeší až teďka, ale prostě je to nějaká, jakoby něco, čemu se říkalo, ne úplně přesně, v Brně profesor Jeřábek, který si neměl rád, jako duchovní kultura, nebo kultura duševní, jak říkala Antonín Václavík. A obětom je ta hmotná kultura, taková vulgární jako dichotomie prostě těch dvou typů kultur. A ten folklor jako spíš není. Ale pozor, víte, existuje takzvaný západní anglosaský pojetí, řekněme, které je používané třeba v té Americe, nejenom v USA, třeba i v Kanadě, ve velké části západní Evropy, ve Velké Británii, ve Francii, v Belgii, kde ten folklor je vlastně celek nějaký tradiční kultury, nebo kde se nerozděluje ta hmotná a nehmotná kultura. Kde pod folklorem by mohlo být třeba i tohle, ne? To vlastně ne, ale jako prostě nějaké jako hmotné předměty, a nebo je to nějaký velice obecný koncept kultury blízký tomu antropologickému pojetí kultury. Jo? Že vlastně to, se to nerozlišuje takhle. Každopádně tohle prostě docela platí. Jo? Když řeknete folklor prostě střední, východní a severní Evropě a zemích ovlivněných těmito zeměmi, tak je to spíš něco nehmotného. Na tom západě je to spíš jako nějak, to obecně všechno vlastně, nebo nějaká tradiční kultura. To západní pojetí v 80. letech 20. století přešlo i do Číny, takže v Čínské lidové republice vlastně mají to finské pojetí folkloru. Vlastně Lauli Honko v 80. letech začal jezdit, takže to vnímají stejně jako vlastně na západě. Rusko je třeba specifické, tam to vnímání folkloru je vždycky blízké filologii a literární vědě. Jo, to je taky spíš jako nehmotná věc, takže to tomu budu mluvit. Každopádně, tím jsem chtěl říct, že definice folkloru je jako tady s tím sépiákem, v tom mýmu prostě je to problém. Jo. Už v roce 1949 vyšla v New Yorku standardní slovník
folkloru, mytologie a pověsti, kde už bylo 21 definic folkloru různého typu. Jo. Ve stejné době existovalo 164 definic kultury, takže ten folklor je jakoby lépe definovaný, zdá se, že existuje 164 definic kultury v antropologii, ale těch definic folkloru je méně, 21, není 164 jenom proto, že folkloristů je méně než antropologů. Těch je prostě psů. Takže kdyby folkloristů bylo hodně, tak by určitě vytvoří 164 definic folkloru. Dneska jich je asi víc než 21, jo, dneska jich je prostě určitě přes 50. Jo, a tam, když se to čtete, tak to je každý pes jiná ves v tom roce 49. Jo, to prostě jsou tam úplně jako hipstři, kteří tvrdí, že folklor je pak jenom třeba hmotná kultura. Jo, což jako se neujalo. Ale třeba v Indii třeba je Karnataka University, to je jediná univerzita na světě, která je věnovaná jen čistě studium folkloru. Tak tam to třeba je zajímavý, tam třeba vycházejí z Gramsciho a z neomarxismu, to je oblíbený dneska, jo. A tam taky se nebojí třeba ty hmotní kultury nějakým způsobem, jo. Každopádně, chtěl jsem jenom říct, že ten folklor je problém, jo. Že asi tady nevymyslím, no určitě bych vymyslel nějakou definici, jo, ale je to těžké. Docela se mi líbí definice, která už je taková jako stará, ale vlastně jako zajímavá a vlastně blízká nám tady jako v Čechách a na Moravě a ve střední Evropě. A to je definice amerického folklorista Dana Van Amose z 70. let, která se snaží folklor definovat tak jako jinak než nám, že folklor je umělecká komunikace v malých sociálních skupinách. Jo. Že vlastně folklor existuje jenom tehdy, že nějaká malá sociální skupina, nějaký lidi, co se znají, třeba spolužáci, nebo obyvatelé nějaké vesnice, nebo komunity, jo, to je sociologie, a oni spolu komunikují, že jo, povídají si třeba o počasí a takhle, a to není folklor, ale když komunikují umělecky, třeba zpívají spolu, nebo vyprávějí si nějaké příběhy, pohádky, legendy, jo, nebo vtipy, nebo anekdoty, tak nebo poslali si mýmy, tak už je to umělecká. No tam, takže na jednu stranu, ta definice zajímavá, protože spojuje to východní, nebo evropské a západní pojetí, že na jednu stranu je tam ta estetika, jakoby, důležitá. Že my často zkoumáme folklor jako nějaký žánr umělecký, nebo umělecké žánry. A zároveň tam je důraz na tu praxi sociální, na performanci. To je zvaná americká, texaská nebo austinská performanční škola, že oni folklor vlastně vnímali jenom v té akci, při té performanci. Podle folklor není jako v hlavě, neexistuje, nebo není dostupný. Folklor v okamžiku, když prostě třeba ten lidový zpěvák nebo vyprávěč prostě vypráví ten příběh. V tomhle okamžiku je to takové folklor pro ty Američany, jo. Během té performance a můžeme to zkoumat. Respektive, ono to folklor asi i předtím a potom, akorát to není dostupné badatelsky, jo, empiricky. To je jako totální empirismus. A ti Američané vlastně, to je vlastně jejich jediná veliká folkloristická škola, ta performanční z těch 70. let. Oni fakt zkoumali úplně detailně, že prostě nějaký lidový vypravěč, jako já tady, a oni vzali prostě, měli peníze, měli prostě čo, kamery a tak, a natáčeli ho, jo, to nebylo tolik, že jo, natáčeli ho každému prostě jeho mimiku, gestikulaci, fotili si ho a zkoumali hlavně vztah mezi tím vypravěčem a tu audiencí, jak reagují nějakým způsobem. Jo, to studium performance, Richard Bauman je takový asi jako nejslavnější. A to docela zajímavé, ty definice jako mnoho tady koluje ta knížka od toho Simona Bronnera, tak vlastně mává důraz na tu praxi zase, to je trošku jakoby jiného. Každopádně, definice folkloru je dost obtížná, zkusíme si aspoň jako říct, jaké má folklor nejdůležitější znaky, jako vlastnosti, protože velká část těch definic jako vlastně shoduje v tom, jaké ty folklor má vlastnosti. Jo. Jejich obrovské množství, já jsem dal tři, ale v té závodce dole je daleko větší množství. Co je pro folklor obecně typické pro většinu badatelů, je neformální tradování. Je to šíření nějakými neformálními prostředky, neformálními médii. Typicky je to ústní podání, jo, nějaká orální transmise. Proto hodně těch definic folkloru je vlastně jako ústnost nějaká, je to nějaká ústní slovesnost. Ale nemusí to být ústnost, že může to být nápisy na zdech třeba. Nebo latrinály, nápis na veřejných toaletách. Nebo a to nemusíme takovým takovým moderním jako pokleslejším pozovkám žánru. Máme třeba i lidové epitafy nebo nápisy na lidových stavbách, máme lidové dopisy, které mají vlastně folklorní jakoby prvky. Jo. Takže, a každopádně to tradování neformální, ten folklor není spíš nějakých jako formálních médiích velkých, jako je prostě kniha nebo něco takového. A folklor se traduje v čase a v prostoru. Některé ty definice dávají veliký důraz na ten čas, že třeba Otokar Hostinský, základ naší estetiky, tvrdil, že třeba lidová píseň je lidovou, teprve když kolujeme tři generace. Jo. Že jste tady vymysleli nějakou píseň teďka tady, prostě, o tom, jak je třeba trošku počasí dneska,
tak jakoby, aby se rozšířilo po celé Sobotce, po celém Sobotecku, a čím to zpívali, tak to ještě není folklor, prostě sorry, Hostinský to nedovolí, jo. Naše děti to budou jakoby zpívat, jo, tu písničku úplně totálně zlidový, jako prostě za 50 let, ne, není to folklor, není prostě, jo, ještě není folklor, až ta třetí generace, ty naši tašen vnoučata budou zpívat tu epickou píseň prostě o tom, jak, co, jak prostě 5. července 2021 tady bylo ošklivo, tak už to bude folklor, jo. To je samozřejmě nějaká pohled nějaký uměnově, že jo. To je třeba vzdálený, protože já víš, jako těm společenským vědám, jo. A samozřejmě u té písně to jako do jisté míry jako platí, no platilo, že jo. Kdy existovala nějaká takzvaná lidová kultura, nebo tradiční lidová kultura a dokázal tomu výbrus nebo té krystalizace toho textu, jo, a tý hudby. To samozřejmě jako probíhaly tyhle ty jevy, ale zase jako existuje, ono se liší žánr od žánru, jo, jako nechci z toho Hostinského nějak tady jako devaluovat, jako samozřejmě má pravdu, jo, s tou písní jako nějakým způsobem, ale třeba dneska už tak asi nefunguje, jo. Jako, že dneska se hrají písně u táboráku, které jako mají evidentně autora, jo, a dosledí třeba ani neví, že to jsou autorské písně. Velká část trémské písně jsou autorské písně, třeba předválečné, že, které jakoby zlidověly u těch táboráků. Lidi hrajou Kryla, hrajou dokonce třeba Divokýho Byla nebo Činasky, a setkal i s tím, že to jako nevědí, co to jakoby je. Jo. Takže jako, že to je autorská písně. Takže to je tak komplikovaná věc, já říkám, do té doby nechci chodit, já vůbec tomu jako nerozumím. Takže každopádně si chcem tím říct na tomhle příkladu, že jako velká část těch starších definic skládá jako velký důraz ten čas a temporalitu. Ten folklor byl něco starého, co hodně dlouho jakoby kolovalo a dochovalo se z minulosti. A proto to byl jakoby folklor. Měl to nějaké estetické rysy toho folkloru. Na druhou stranu, my si často nemůžeme být jakoby jistí, že když to opravdu tak staré bylo. Jo. Většina těch zápisů folkloru je až z 19. století těch textů. Že jo. U té hudby máme nějaké starší. Jo. A proto se mohou dneska objevovat teorie, že vlastně jako to možná ani třeba není tak staré, jak jako si myslíme. Jo. Třeba těch pohádek, že jo. Třeba Ruth Bottingheimerová z jednoho přednášku minulý týden v Praze, ta americká literární vědkyně, přišla třeba před asi 10 lety z teorií, že pohádky, vlastně ty moderní kouzelné pohádky, ty Wundermärchen, no Zaubermärchen, ty Wonder Tales, jako ty propovy, prostě pohádky epické, kde je ten hlavní hrdina, má jaký ten quest a končí to tou svatbou vždycky, že princezna se vezme prince, popelka se vezme prince, prince vezme princeznu, že vlastně vznikly až v 16. století a že vymyslel Giovanni Francesco Straparola. Jo, v těch líbezných nocích, které, protože má pravdu, je to nejstarší doklad těch textů, jako tohohle typu. Takže musíme trošku filtrovat nějaké to vědění toho jako nacionalismu a romantického nacionalismu a romantismu, které tvrdí, že ty texty existovaly v dávné minulosti. My často nemáme doklady o tom. Jo. U těch pohádek já s tím nesouhlasím, podle mě určitě jako existovaly dřív. Třeba ta popelka je už v Herodotovi, že, Rodopis. Jo, ten příběh o té řecké kurtizáně, která si nakonec vezme faraona. Jistřevíček odnese dravý pták a hodí to faraonovi do klína, on pak pošle své služebníky po celém Egyptě a najde prostě tu řeckou jako otrokyni, která již ten Střevíček patří. Jo. A to je fakt ta klasická kouzelná pohádka už v Herodotově, pak ta čínská popelka, že jo, taky velice stará. Každopádně dneska ten čas je důležitý, ale to je, týká se různých žánrů. Některé žánry jsou jakoby mělké časově, jo, typické anekdoty, vtipy, i když se vrací, i ty se vrací v cyklech několika letí nebo desetiletí. Některé jsou opravdu můžou být velice dávné, třeba ty písně, jo, některé mohou být ještě pradávnější, možná část těch pohádek, a určitě to je možná vznikl z mýtů nebo z mytologie. Jo. To je každopádně velký problém, nemáme evidenci, nemáme doklady prostě často pro ty nejstarší, nebo nějaké nepřímé doklady. Jo, třeba zvané z Mezopotámie máme nějaké hliněné tabulky, destičky, kde jsou obrázky a vypadá to jako příběhy z bajek, jo, že lev je na trůnu a je to král zvířat, jo, a jako zdá se, že máme podobný text, který s tím souvisí, ale ten třeba toho Ezopa. Jo, takže to jsou jako nepřímé doklady, někdo může být přání otce myšlenky. Takže co je pro folklor jako nespochybnitelně nejdůležitější vlastnost je variabilita. Tím se folklor liší od umění nebo jiných fixovaných forem. Díky tomu neformálnímu gradování v čase a prostoru, a zbytel se říct, že mezi lidmi, to je jako hrozně důležité, že mezi individuy, jo, vznikají různé varianty, verze, redakce, původní kontextu, původní formy. Jo. A tímhle se folklor liší od jiných součástí kultury a jiných typů umění. To už jako funkční strukturalisté, že jo, Piotr Bogatyrjev a
Roman Jakobson mají ten slavný článek Folklor jako zvláštní forma tvorby, který vyšel v roce 1929, to je vlastně to se řadí tomu pražskému lingvistickému kroužku. Podle mnoha folkloristů je to vlastně nejvýznamnější folkloristická studie vůbec, folklor jako zvláštní forma tvorby, a tam právě dávají folklor do nějaké opozice vůči literatuře nebo nějakému jakoby formálnímu umění tím, že folklor je podle nich jako anonymní, a zatímco umění je autorské a je kolektivní, zatímco umění je individuální. To samozřejmě jako není úplně pravda dneska, máme kolektivní umění, že máme kolektivní akce, že máme nějaký performance, kde nějaký kolektiv vystupuje, že jo, Tvrdohlaví nebo z toho ven třeba, že jo, nějaký kolektiv. Máme i anonymní umění, že jo, jeden autor jako je skválně jako schovaný nebo vymístěn, nebo nějakým jako, jo, tak to není úplně jako úplně to nesedí, že jo. V 20. letech to tak jako nebylo, ale existuje i anonymní umění a kolektivní umění určitě. Ale jako v hlubí, kdy se jako vlastně jako to odpovídá, jo, ten folklor tenduje spíš nějaké anonymitě a kolektivitě a to umění tenduje spíš nějakému autorství a nějaké jako individualitě. Taky, to je taky trošku ale výtvor romantismu, že jo? Víte, že třeba ve středověku to autorství tak důležité nebylo, nebo nějaká originalita, jo? U těch textů se to vypůjčovalo a takhle, jo? To je svoje také trošku takové to nafouklé ego toho autora, že jo? To je hodně romantismu se rozvinuli, že ten autor je někdo jako vlastně důležitý. A každopádně ta varianta hodně důležitá, jo? Třeba ti Američané, že jsme opravují pořád, tvrdí, že hallmark of folklore is change. Základním znakem folklore je změna. Neustálá změna, neustále se to vyvíjí, mění se to, mutuje to jako koronavirus, jo, alfa, delta, prostě jsou různý verze těch pohádek, příběhů, písniček. A proto je to folklore. To je jakoby důležitá věc. A to je podle mě jako věc, na kterou se shodnou úplně všechny ty definice folkloru. Že tam jsou jakoby ty změny nějakým způsobem. Jo. A ten folklor má takovou jako vlastně hodně jako tu špinavou pozici díky tomu v té kultuře. Protože máme nějaké jako, součástí kultury, které se moc nemění, které nejsou moc variabilní. Třeba ty naše hodnoty, vlastenectví, demokracie, kapitalismus, komunismus, to je jedno. Jo. A to je takové jako neměné, no, mělo by to být neměné, nebo lidé by si měli myslet, že jsou jakoby neměné. Jo. To je znamená ideologie, jo. Nějaký, jakoby, nějaký jako světonázor, world view, to jako je hodně stabilní, no, mělo by být. Někdy je, někdy není, to je jako zajímavý, jo. A pak jsou úplně nějaké efemérní věci, které se mění ještě rychleji než folklor, jo. A to už folklor vlastně není, takže folklor má divnou pozici mezi jakoby tím světonázorem a ideologií, který má velice blízko, či odráží nějakým způsobem, nějaký pokřivení se samotné ideologie nebo světonázoru nebo kulturu té společnosti. Ale úplná jako efemérina to taky není ten folklor, jo. Když vznikne nějaká třeba vtipná situace tady, že já nevím, že zakopnu, nebo že nějakou hlášku, tak je to třeba dobrý, jo. Ale když jako nezlidový, nezačne kolovat, tak to ten folklor ještě úplně není, jo. Takže je to samozřejmě těžké jako najít tu pozici, kde ten jakoby folklor je a jako není. A to souvisí hodně s tou kolektivností, jo. O tom jen mluvil, folklor vlastně se tady neformálně, neznáme původního autora, většinou, někdy ano, jo. Třeba Hugo Haas tvrdil, že velkou část anekdot, která kolovala v Praze za mezi válkami, vymyslel on, jo. To asi není pravda, protože mnoho z nich bylo třeba 18. století. Ale on si to by nemohl myslet, jako jo. Nebo jeho vymysleli paralelně, jako to prostě je těžko říct. Každopádně celoždý folkloru, a to je zajímavý pro ten společenskovědný pohled na ten folklor, na toho uměnovědného nebo humanitního, je, že převažují ten kolektivní rysy odráží ideologii a sociální kulturní normy a stereotypy kterému kultury a klasicky ten folklor nemá autora, ale interpreta. Jo, že někdo interpretuje ten folklor. Na druhou stranu ten interpret někdy, ten jeho autorský jako vklad je veliký. Jo. Bez těch interpretů by to nebylo. Na to tam druhá vtěla Američan, to je performance, bez těch vyprávěčů a zpěváků vlastně jako to úplně jenom to vymyslel, jo, nebo když si to vzal, že oni to udržují naživu, jako v těch komunitách, jako tou performancí, takže oni jsou důležitější než nějaký hypotetický autor, nebo nějaký národ, klas folk, který to vymyslel, jo. Nebo nějaký Češi, Moravani, něco podobného, to vlastně jedno. Jo. Takže jo, a takže reformální hledování, jsem říkal, je typicky nemusí být písní tradice, psaný písaný folklor, digitální folklor, to je něco jiného, že internetový folklor, digitální folklor, třeba taky ty SMSky, že první, lidi přeposílají třeba na Vánoce, Velikonoce, je to strašný, já to dostávám. Jo. Tak to, a předtím třeba už zkoumali folkloristé třeba v Československu v 70. letech taky ty veršované telegramy k narození dítěte, nebo ke svatbě, mohlo přání, no, taky vlastně byl folklor. To nebyl digitální, to prostě byl nějaký analogové, jo, ale třeba SMSky je digitální, že jo. Internetový folklor, námecká mýmy, že jo, creepypasty, podobně, taky vlastně podle mnoho folkloristů je folklor.
Další vlastnosti folkloru, jaký to můžou být, anonymita, jsme mluvili, teda ta jako je jako nějakým způsobem tam přítomná. Co je důležitý z pohledu nějaké větší společnosti, marginalita. Folklor v dnešní společnosti je něco marginálního. Není to něco, jako co by mělo nějakou úplně výsostnou pozici v kultuře a politice. Když mnozí by si přáli jako ano, aby to tak jako nebylo, mnozí by si přáli třeba v tom reflexu ne, že by, aby ten folklor vůbec jako nebyl. Nějaká pout na Moravě prostě. Jo. Ale každopádně to něco jako je nějakého marginálního a vlastně to marginální bylo jako vždycky, jo. I v tom jako středověku. Jo. Ten folklor inspiroval třeba tance, že jo, ty vyšší tance kultury byly často jako inspirované jako těmi folklorními tanci, inspiroval třeba hudbu, inspiroval slovesnost, ale jako nebyl nějakým způsobem jako hodnocen pozitivně, protože nebyl vidět, až do toho tomu se pořádně. Jo, že vlastně oni si jako neuvědomali, že to je nějaká věc sama o sobě. To souvisí nějakou středověkou koncepcí jasně jazyka, že oni nevnímali třeba mluvené slovo jako něco výrazně jiného než psané slovo, paradoxně. To nemělo vlastně jako hodnotu. Jo. Takže to vlastně jako neviděli v podstatě, jo. Nezajímalo je to. A výjimka byl ten romantismus, jo. Respektive Herder, že jo, romantismus a ty romantické nacionalismy, hlavně v severní, střední, východní a jihovýchodní Evropě, které ten folklor začal dali chvilku na piedestal, že jo. Například Křižanové říkali, že existuje takzvaná kunstpoezí, umělá poezie, což je vlastně jakoby ta autorská poezie umění, ale daleko čistší, přirozenější naturpoezí, přírodní poezie, což jsou třeba ty pohádky, nebo vůbec ten folklor. Ta je přirozená, oni říkali, každý epos básní sám sebe, vzniká nějaký mystický způsob, jako v tom lidu das folk, je taková kolektivní tvorba. A ten romantismus chvilku vlastně ten folklor postavil výš než tu literaturu, nebo výš než to umění, jo, na začátku toho 19. století. A bylo samozřejmě kulturně a politicky využito a zpětně to umění inspirovalo. Víte, že mnoho národů vlastně ty své národní literatury nebo národní kultury částečně postavilo na folkloru. To není příklad českého národa, tady existovala jako literární tradice, že jo, která nebyla až tak marginalizovaná zase jako v tom 18. a 19. století. Ale třeba islandština, že moderní islandština, ten jazyk je postavený na ságách a sbírách pohádek, které sbírali v 19. století. A z toho jazyka, toho folkloru, oni vytvořili ten standard jazykový. Jo, to je víc, nebo Finsko, že jo, Finsko neexistovalo, až ten Elias Lönnrot začal sbírat ty runy, ty runové písně v 30. letech 19. století a vytvořil ten umělý epos Kalevala, finský národní epos. Jo. Takže ta finská identita, na rozdíl od té naší, je vlastně postavená na folkloru, protože oni neměli vlastní jako stát, že jo, a neměli vlastní literaturu v podstatě, tak jako malý výjimky. Jo. To není náš případ. My ten folklor můžeme považovat za to špinavé prádlo, podobně jako třeba ty západoevropské národy, protože u nás byla velká existence historické státnosti a jako velice vysoké literatury umění. Jo. Proto tenze u nás. Jo. Ale jsou nějaké třeba mladší národy, kde ta národní hnutí proběhla třeba až po druhé světové válce, po skončení kolonialismu v Africe, některých částech Asie, a to třeba postaví jenom na folkloru, jo, tu literaturu a to umění, protože tam není tradice, tam byla nějaká tradice přerušená kolonialismem, jo, nebo nějakých jinýma státníma celkama, takže tam to je, ale my jsme tak na pomezí zajímavým. A to pomezí je vždycky zajímavější než ty extrémy podle mě, jo, že my ten folklor jako máme, ten jako stíhal tu ohlasovou poezii, že leží to Ruskou, ty rukopisy jsou vlastně spíš jako inspirovali nějakou východoevropskou folklorem než tím naším, čemu ještě nevěděli, co to je, že jo. Když Grimm psali Dobrovskému, jestli máme pohádky, tak jim napsal, že ne, že jo, že v Polsku nějaká knížka pohádek, jo, takže on ještě jakoby nechápal tu realitu, co to jakoby je, pak to co změnilo a takže marginalita, efemérnost, amorfnost, to s tím souvisí, to nějaký texty, se docela těžko je zachytit mimo tu performanci, a jenom těžké je definovat, kde končí folklor a začíná umění, kde končí umění, začíná folklor, jo. Prostě hlášky z filmů, jako je to folklor z Zimmermana, prostě samotá žuglera, podle mě třeba jo, je to nějaké ustálené řečení, nemá to vlastní, ale termín, třeba akademici, jak tomu říká, jo. Ty mýmy, je to folklor, podle většiny amerických folkloristů, mladších než já, je. Problém je, že tam vlastně jako to radování vlastně docela formální a není tam ta face-to-face interakce tolik. Na druhou stranu je, jako ty mýmy se přeposílají, ale lidi jak sedí v hospodě a ukazují si na telefonu. Jo. Vlastně je podobně, jako by si vyprávili ty vtipy, jako já se ukazují, jo, je tam ta vizuální složka. Jo. Každopádně, co je to důležité pro folklor, je nějaká neinstitucionalizovaná
neinstitucionálnost, nesouvisí s velkými sociálními institucemi, tedy nějakými obecnými, jo, ale nesouvisí se školou, nesouvisí prostě s nějakým politikou, jo, nějaký, samozřejmě využívám, jo, těmihle věci ve školní výuce, děti učí prostě vlastivědně, jo, v mateřské školce třeba, jo, politici využívají folklor, náš jako takový nejzasutější, jako, nejzasutější věci, třeba ty fámy, jo, se v politice využívá proti nějakým politickým protivníkům. Víte, že Ronald Reagan často vyprávěl vtipy o Sovětském svazu, jako sovětský vtipy o tom, jak tam je špatně v tom Sovětském svazu, to nebylo vtipy, to nebylo folklor, že jo, ale je pravda. Ale on takový využíval, vlastně říkal, že obyčejní lidé v Sovětském svazu vyprávěli vtipy o tom, jak stojí obrovský fronty na auta, prostě desítky čekají, jo, na málo zboží. Oni samozřejmě to vyprávějí, takže ten režim není legitimní v tom Sovětském svazu, jo. Ten jako sovětský lid jako kritizuje sám ty vůdce, a co říká prostě ten Brežněv je nějaký nesmysl, byl tam určitě, jo. Dneska náš pan prezident dělá třeba vtipy, jo, ale ta lidovost, populismus, jako má co je velice blízko a může to být nějakým způsobem jako využíváno. Folklor samozřejmě souvisí s vernakularitou, což je tady původně z jazykovědy, jo, vernakulární jazyky v Římské říši byly ty lidové jazyky, třeba keltské jazyky, ale pořád hodně v architektuře, dneska je takový víc jako jim, neříkám lidová architektura, ale vernakulární architektura, jo. A je to i v tom folklorismu, v studiu folkloru, prostě folklor je nějaký zkrátky nějakou jako neformální, jako lidovou, jak to říct, prostě jako sférou, jo. Co je zajímavé pro ty sociální, že folklor je subverzivní často. On nevyužívá politiky a ideologii, ale zároveň proti ní pracuje, ale politické anekdoty, politické vtipy, jsou pořád politický mýmy, jo. A ten folklor je kolektivní a neváží si jako autory klasicky, že v těch pohádkách ty autory dopadají špatně. Že finská kolegyně Satu Apo dělala velký výzkum finských pohádek a zjistila, že 65% těch pohádek je vlastně nějaký třídní boj. Ti chudí lidé jdou proti těm bohatým statkářům, bohatým farářům, prostě jako elitám, a ten chudý člověk vždycky zvítězí, že ten hloupý Honza. Takže ono jako lidové v tom širším slova smyslu. A to není nějaká ideologie jako politická, tam bylo vždycky v těch pohádkách. Ten folklor jako fandí outsiderům nějakým způsobem. Ten fandí jako lokality nějaký, jako marginality nějakým způsobem. Jo. A to se možná politicky využít i zneužít, ale je to tam a je to jakoby zajímavý. A když to využívají ta politika nebo ty velké instituce, tak se často obrátí proti nim. Že oni jakoby neumějí. Jo. A proto co mám tady, že proto ten folklor zajímavě proniká třeba i do kulturních studií nebo těch toho jako neomarxismu, přes toho Antonia Gramsciho, který má koncept hegemonie, jo, nějakým způsobem. Takže vlastně to i v těch moderních jako společenských vědách. Jo. Takže ta subverze je hrozně zajímavá a ta může folkloru přežívat v té marginální pozici, které má dneska. Není nějaký velký příběh, ale nějaký komentář, je to subverzivní, ironický, ale nebo třeba lokální, jakoby, identitární komentář, já jsem od někud dělal na ty písně z toho prostředí, nebo ty příběhy z toho prostředí, a mám k tomu prostě vztah, jo. Ale zároveň příběh nějakého českého státu, jo, nebo něčeho takového, nebo něčeho, jo. Prostě je to nějaký komentář, a samozřejmě bude tam performance, a pak je tam, co jsem měl na začátku, historicita, že podle mnoha definic folklor, podle toho Hostinského, to omlouvám to ještě jednou, jsem byl takhle škodivý na ní, ten folklor musí jako projít nějakou časovou osou, prostě, jo, musí to být něco, co se udrželo v té kolektivní paměti nebo kulturní paměti nějakou dobu, aby to byl ten folklor. Jo. To je určitě pravda, že tyhle věci, které se udržely, mají jinou jako kvalitu, jako z pohledu uměnověd a humanitních věd, to je jako nepochybné, ale v tom dnešní světě už to je jako problém, když vidíme ty efeméry spíš. Jo. Takže tohle nějaká snaha ukázat, jako, jak ten folklor můžeme jako ohledávat z různých stran, ale našli bychom asi jako i další, které jsem vynechal. Zajímavé se folkloru a kultury obecně třeba. Jo. Protože on ten folklor není neodráží tu kulturu úplně přímo. V tom ti romantici asi úplně neměli pravdu, že ten folklor odrazí té národní kultury. Protože folklor máme tak často nějaké historické věci. Jo. Když Charlotte Benediktová, slavná americká antropoložka a folkloristka, zkoumala folklor z Uniu, jsou indiáni, národ původních Američanů na jeho západě, Spojených států amerických,
tak zjistila, že oni tam často mají v těch pohádkách, příbězích, ale i takových jakoby, těch mýtech, prostě věci, které v té kultuře dávno nebyly. Tam ty hrdinové použili kamenní sekirky, oni je dávno u železný v občanský válce. Jo. Jsou to třeba lovci a zběrači, ty hrdinové těch příběhů a písní, ale oni byli prostě jakoby zemědělci už dávno, co víme. Jo. To je takový velký opoždění, je ta redakce o té kultuře. To vypráví nějaký příběh, který dávno není. A to vypráví i my v tom našem pojetí folklorismu, folkloru. Když jdeme prostě na nějakou jakoby, vystoupení folklorního souboru, jo, nebo tak to je nějaký příběh, který už dávno není, to je ten venkov, že jo, to 19. 18. století, vlastně stylizovaný nějakým způsobem samozřejmě, jo. A ty Indiáni byli stejně, jo, v 20. letech, takže oni si právě příběh o tom, kdy jsi byli lovci a sběrači a měli kamenní sekérky a v té době už dávno měli pušky a prostě byli to zemědělci. A takže ona řekla, že možná folklorní odrazem kultury, ale s pětným zrcátkem kultury. Že jako prostě jedeme autem, půjdeme se zpátky a tam vidíme, jak tu situaci, která byla předtím, a to ten folklor, dáme to z pětního zrcátka. Jo. A pak ale zjistila, že taky úplně taky takhle, že folklor je plno věcí, které vlastně v té kultuře nebyly nikdy. Třeba elfové, nebo draci, nebo magie. Jo. Ty kultury, když třeba nevěří v tyhle ty věci, jo. Možná proto ty kouzelní pohádky, které vznikly v době toho odkouzlování světa, jo. V tom jakoby 18. století, že je hodně populární, 19. Jo. Prostě věci, které, nebo jo, i ty, těch zunilů, prostě jsou přijde o tom, že lidé můžou létat, oni vědí, že to nejde, jo, prostě. Oni měli velice jakoby, pozitivní vztah k dětem, extrémní kult dítěte, ještě větší než u nás možná dneska. Dítě se nesmou jako stáhnout růdka nebo uvěřit, tak jejich příběhy jsou plné, přijdou o tom, jak si dítě brečí a matka je prostě minerovaná, tak vezme to dítě za nožičku a rozbije mu hlavu o zeď. A to, co kulturně souvisí, to je nějaká kompenzace, upuštění páry. Jo. Je to nějaká, vlastně, jako, ten folklor působí jako něco, co jako si nemůžu dovolit v té sociální praxi. Na to ani pomyslet v podstatě. Tak to verbalizují v těch příbězích, to pak nahrává těm psychologickým a psychologickým výkladům, folkloru, že nějaká kompenzace. Jo. A, takže ten folklor není ani zrcadlo kultury jako přímé jedna ku jedné, že, ani to zpětné zrcátko, ale spíš pokřivené zrcadlo. Protože máme to zrcadlového budiště třeba v Praze na Petříně a vidíme tam jako tvoji kulturu nějak jinak. Můžeme pak, že to je naše kultura starší, může to je velice jako děsivá, groteskní kultura, to je moderní folklor vlastně o dvou věcech, že jo? O sexu a o penězích. A to obě o moci, vlastně, ten kapitalistický folklor. Jako, jo. A je to pokřivené v těch příbězích jako nějakým způsobem. Ale jako jsme to my, ale nejsme to jako úplně my a je zajímavé, jak to... A můžeme to vybělit, to trávno, že jo, vhodný, a u nás to jako hezké věci na tom pódiu a vlastně jak to bylo všechno hezké. A každou může jít zase něco, že ukáže ten autentičtější folklor, jak těž tam byly ty vulgarizmy, že ty ptády a obrátky, jo. Takže je to prostě zajímavá věc a můžu tady nám teda čas o tom mluvit, a budu mluvit celou sobotku vlastně. Jo. Tak, teď, dnešní významy folkloru. Folklor taky, jak jsem říkal, jak je to špinavé právě té modernity, tak jsou si nějaký opozice. Třeba jsou zrovna zajímavý, to mě hrozně baví, to akademický přístup, takže jsou z toho lidový pojetí. Jo. Já třeba píšu v časopisu Národopisná reví, to je velice dobrý jako odborný časopis vydávaný Národním ústavem lidové kultury ve Strážnici. A tam jsou pokyny pro autory, tam píšli článek. A v těch pokyny autory dole tajemný folklorista nepoužívá pro členy folklorních souborů, ale pouze pro jako akademické pracovníky, kteří se bavili folklorem. Což jako víte, na Moravě, možná i v Čechách, folklorista je tajemný chodí do folklorního souboru, tam zpívá nebo tančí. Jo. A to je úplně super, že jo, věda, která zkoumá jako lidovost. A jak se to prostě jako používá vernakulárně obecně, odmítá jako ten lidový termín. Jo, v tomhle, to jsem třeba jako nikdy vlastně nepochopil. Jako já jsem folklorista, a to prostě neuráží, že nějaký člověk prostě ze Slovácka, který chodí do kroužku, se taky nazývá folkloristou. Jo, mám i národopisnou encyklopedii, kde je to jako rozdělené. Folklorista je prostě nesprávné označení. Jo. Tak to je ty dichotomie. To prostě ty akademici chtějí ukrást nějakou část světa a přisvojit si to. Jo, jakoby. To my jako rádi děláme. Jo. A pak nás mají lidi rádi, že ty elity a tu pražskou kavárnu a ty experty, že to antiexpertství dneska jako v té politice. Jo, ale tohle asi nikomu nepálí, ty folkloristi to asi nepálí, oni to často vědí, že nejsou folkloristi vlastně, jenom si tak říkají. Jo. Ale tady je ta moc, jakoby, jo, že ta, jak se to znamená ta akademie, že najednou ten není folklorista, já teda, jak jsem z té Prahy,
tak já bych to klidně používal jako i pro tyhle lidi, jako jsou folkloristi. No, ale chápu, že je tam nějaký purismus, jo, jako, a třeba to, tam je to důležitější pro ty lidi, jo, já ty kolegy úplně chápu, jo, ale tak jako, je tak jako týzuju tímhletím, jo, že se jako použiju a čeká na mě první jako opraví. A je to zajímavý, a tak je to boj mezi elitou a lidem, že jo, že ty akademici versus to jako folklorní hnutí, nebo jak to nazývat, že jo, který je v kontaktu s tou akademií, jo, ono usměrně kultivuje nějakým způsobem. A neustále tam nějaká jako subverze, že jsou taneční domy vzniká, to hnutí, to ten autentický folklor, jo, je to jako zajímavý a to je na mnoha úrovních. Třeba folk, že jo, ten hudební žánr folk vlastně vzniknul z americký lidový písně v 60. letech, kde velkou roli hráli jako levicoví folkloristé američtí. A než jenom všechno super, že ty odborářský a dělnický písně a dživorubecký písně zpívá prostě Bob Dylan a John Baezová, jo. A pak jenom, když tam vypadal prostě stadion, ten Dylan, tak si řekl, tak, jako. A to je diskuze, to už jako není folklor, ten Dylan, jo. A začali řešit jako hranice mezi populární kulturou. Jo, to je taková jako zajímavá věc a bude na to během té sobotky narážet hodněkrát. Já to dělám jako srandu, jo, ale to je to vlastně vážná jako věc, je to strašně zajímavý, jakým způsobem, kdo to má vlastně nárok, jakoby, jo. Já si myslím, že nárok to mají ty lidi, jako jo, ty to dělají, jo. Ale otázka je, jestli dělají ten folklor, oni dělají možná ten folklorismus, jo. Každopádně, to je jako jedna dichotomie. Nějaká jako, tak, pak je dichotomie nějakého, jako, řekněme, přístupu, který ten folklor přiřazuje k nějakým prostoru, jako geografickému, časovému a nějaký komunitě nebo kultuře. To je nacionalismus, jo. Folkloristika, studium folkloru je jako plodem nacionalismu. Stejně jako antropologie, plodem kolonialismu zase, jo. Antropologové zkoumali ty druhé v těch koloniích, ty prostě lidi v Africe, v jiných zemích. Ti folkloristé zkoumali jako nás, respektive ten projekci sebe do toho lidu, jakoby nějakým způsobem, jo. Takže jedna tendence v výzkumu folkloru je nějaký ten, jako, ten nacionalismu, nějakým nativismu, jo. Nějakému regionálnosti, lokálnosti, tohle je jako důležitý v tom folkloru, jo. Že prostě na tom Hoňácku jsou ty balady a je to prostě dobrý a někde na tom Hoňácku tam je to prostě jiný, jo, a je to, jo, prostě nějaký ten, jako to zdůrazňovat. A druhá tendence je opačná, nějaký kosmopolitismus, jo, nebo antropologická univerzálnost, jo. Třeba ty pohádky, víme, že pohádky jsou vlastně po celé Evropě stejný. Nejsou nějaký český, německý, polský pohádky. Ty základní typy v tom ATU, ATU, v tom soupisu pohádek, je 2500 těch pohádek a jsou od I až I, Irsko, no Island až Indie, prostě stejný. Jsou různý verze, redakce, varianty, jo, ale bylo by těžký najít třeba pohádku, která je jenom u nás, jenom v Polsku. Jo. Nějaká, dejme tomu česká verze, nějaký pohádky, ta je trošičku jiná, ale jo. A nebo jsou věc, nebo některá témata folkloru jsou skutečně antropologicky univerzální, jsou všelidská, jo. Jdou napříč kulturami, jo. Je jich jako málo, nejsou třeba mýty, nebo příběhy, nebo písně, které byly společné všem lidským kulturám. To ne, respektive jedno je, představa o čarodějnictví, jako vnitřní nepřítel, z toho dneska těží ty konspirační teorie. To je jako univerzálně folklorní. Ale jako ta témata jsou univerzální, třeba posmrtný život v nějaký podobě, jo. A prostě jsou dvě tendence, buď ten folklor řadíme k nějaký lokálnosti, regionálnosti, k nějakému našemu, jako nativisticky, nebo je to co obecnějšího. Můžeme to rozdělit, že obecně jsou třeba jenom ty principy, jak fungují ty texty, jo. Nebo ty formy těch žánrů, třeba pohádky jsou antropologicky univerzální. Máme jenom jednu kulturu, která nemá pohádky, ale asi jenom proto, že jako zanikly dřív, než jsme je nazbírali. Jo. Je to něco, co jako existuje všude. Takže to taky dvě zajímavé polohy. Jo. A ta akademická, i ten akademický přístup může variovat. Jako my můžeme skutečně zkoumat prostě pověsti na jižním Sopotecku, jo, a můžeme skutečně říct, že jsou nějaký jako specifický v tom jako mikroprostoru, času a prostoru, ale můžeme říct, jo, to je prostě evropská pověst, evropské místní pověsti jsou vlastně všude stejný, tady jsou akár Rosenbrechtů, jo, ale prostě v Německu máme 20 podobných pověstí, úplně stejných, nějaký jiným hradu nebo zámku, jo, takže to je úhel pohledu prostě, jo, a jsou validní, já to nechci jako nějak devalovat, oboje je zajímavý a folkloristika vždycky byla jako vlastně ta její hlavní, nebo jedna z hlavních sil pro těm velikým vědám byla v tom, že tam měřila tu lokálnost, univerzálnost. Jo? Ten psycholog nebo sociolog mám toho přišel a řekl, tak, lidská kultura vznikla takhle.
všech lidí prostě, jo, a ten folklor tam přišel, no a jako to je zajímavé, tady je varianta prostě pověsti o Humprechtu na Jižním Sobotecku, která je jiná než ta verze pověsti, kterou nazbíral prostě Čínek z Bíbr na konci 19. století, je to strašně zajímavý, jo, není tam prostě mlinář, je tam sedlák, jo, a tak se dozvíme zajímavé věci, jo, jsme blízko těm jako obyčejným lidem té každodennosti, takže jako obojí je zajímavý, jo, a samozřejmě můžete říct, to je nějaká vlastivěda, jo, co to jsou nějaký prostě, jo, co si to jako může dát každej tady tohle, tyhle ty jako drobnosti regionální, jo, jo. Ale můžete taky říct, že to je nějaká mikrohistorie, jo, nebo dějiny každodennosti, jo, nebo, jo, takže je to jako by validní, jo, ta folklorická to vlastně hezky vyvažuje, jo, že můžete zkoumat regionálnost a lokálnost a společně s nějakou jako univerzálností, jo. A poslední věc, a to je nejpajorčivější, na to jako nemám já vůbec odpověď, je ten velká diskuse o autenticitě. Že nějaký autentický folklor, jakoby opravdový, a versus je něco, co vlastně ten folklor jako posouvá někam jinam, často je tam nějaké morální nebo hodnotící měřítko, že je komercializovaný folklor. Jo. Může být teatralizovaný, postavený na jeviště, jo. Je muzealizovaný, uměle se zachovávají ty starší formy, které vlastně jako byly v minulosti, protože jsou jako čistší třeba, nebo autentičtější. A jsou ty termíny, které nacházíte dole, které se objevují v té diskuzi jako implicitně už v 19. století, ale explicitně až po druhé světové válce. Nejznámější termín folklorismus, což je nějaká druhá sekundární existence folkloru. Jo. Že folklor existuje prostě nějak jako přirozeně, což je strašně problematický dneska jako říct. A oproti tomu je folklorismus, taková druhá existence folkloru, což je třeba jsou ty folklorní soubory, folklorní hnutí. Vy ten folklor vytrhnete z té venkovské komunity, vy jste dál na nějaké zábavě, třeba ve stodole nebo prostě v hospodě, a postavíte lidi na pódium, dáte nějakých krojů, třeba stylizovaných, jo, a najednou je to blíž jako umění, je to blíž populární kultuře, je to blíž nějakému volnočasové aktivitě, je to nějaký hobby, jo, je to nějaký, ale i jako je to nějaký poslání pro ty lidi, protože to jako mají velice rádi, je to nějaká identita často, jo, ale jako ten zlej prostě pan profesor a řekne, ale je to ale folklorismus, sorry, není to folklor, jako co děláte, jo. Je to jako vytržení z nějakého, z hlediska té performance je to určitě pravda, ta performance jako vypadá jako jinak, jo, je tam, a tohle termín, co objevil, či tam mám řádný slide, jo, jo, víte, že třeba profesor Beneš, jeden z nejlepších folkloristů jako slovesných vůbec podle mě z brněnské Masarykové univerzity dnešní, napsal třeba úvod do folkloristiky, tam má několik desítek funkcí folkloru, který měl ještě 44 funkcí folkloru v tradiční kultuře, která je religiózní, magická, jo, prostě byla kontaktní. A ten folklorismus, co je zajímavý, redukuje hlavně nějakou zábavnou jako funkci. Jo. Podle mě funkci je teda víc, ale to prostě nějaká, jako je to představení. Jo. Je to prostě představení. Teda, a je tam zároveň tomu toho původního folkloru, jako, ono to tam jako bylo, jo, ale nebylo tak jako silně, rozdělení na interpret a audienci. Prostě. Tam jako ten interpret je v tom kroji a tančí, zpívá, nebo vypráví, takzvaný lidový vyprávěči, to bylo v 50. letech u nás, pódiový vyprávěči. A pak je ta audience. Takže tam chybí taková ta přímá kontaktní komunikace, což je trošku romantizace, jo, že oni byli hrozně, jako tak tam audience byla a ten interpret rozdělená. Jo. Ale tady je to jakoby víc a má to blíž tomu, co jsem jakoby říkal. Jo. Pak je i ta český akustický folkloru. Hans Moser, autor, který je většinou spojovaný s tím termínem folklorismu, předtím byl ještě Viora, 1959. Jo. A tohle vlastně je hlavní jako nástroj akademické sféry k jako brutálnímu oddělení folkloru od folklorismu. Takže to, čemu obyčejní lidé říkají folklor, jsou folkloristé, není. Jsou to jako členové folklorního souboru a dělají folklorismus, jo, od těch 60. let. Jo. Samozřejmě jsou nějaké další jako termíny, koncepty. Charles Bradnick, která se jeden nejlepších těch folkskundlerů, jako etnologů německých po 60. letech, má termín neofolklorismus. Což pozor v muzikologii, který nerozumím, to má odlišný význam, že asi Janáček a takhle, jo, ale v obecně v etnologii ten folklorismus je vlastně druhá fáze folklorismu, kterou využívá nacionalismus, a to se týká spíš jako mimo Evropy, jo, třeba v Africe, jako jsou neofolklorismy nějaký způsobem. Jsou ale další termíny, které jako rozlišují folklor a něco jiného, jako folklorismus. A tady vidíme, jak je neuralgickým bodem ta autenticita. To všechny prostě pálí, jo, už od těch Grimmů, jako co je ten folklor a co není, ukázat to, jako jo. A to je v tuto dějící romantismu v nás, jako vlastně, jo, že musíme najít ten
ten urform, tu praformu, to, ten urkvel, prazdroj, že jo, zřídlo jako tohodle, jo. Tady možná ani není, ale jako snažíme se. Fejklor, to je úplně nejlepší. To vymyslel Richard Dawson, to byl zakladatel moderní americký folkloristiky jako akademického oboru. Tam vlastně folkloristika se etablovala na univerzitách až v 50. letech, jo, po druhé světové válce jako obor. A samozřejmě folklor tam měli lidi rádi, v té době už začínal folk, že jo, to folkový hnutí, a už mezi válkama to byly oblíbený jako takový jako populární sbírky různých příběhů a pověstí z různých částí Ameriky, třeba o kovbojích a ten Paul Bunyan a tohleto, jo. A lidi to četli rádi a jmenovalo se jako American folklore, jako tyhle ty příběhy. A často vymýšleli nějaký jako spisovatelé jako u nás, byl to vlastně jakoby folklorismus, nebo to dokonce byly třeba marketingový produkty nějakých firm, jo. Třeba Santa Claus s tou kolou, že jo, víme, že je spojený. On to byl dřív ten červený Santa Claus. A prostě, a ten Dawson jako chtěl, aby to bylo solidní, jako v Evropě, to studium folkloru, tak říkal, ne, tohle je fejklor, falešný folklor, pseudofolklor, to tyhle ty lidi dělají. To je komercionalizovaný prostě, jako není autentický, nejsou to ten americký folklor. A oproti tomu, jako je ten autentický americký folklor, což je co? A tam to bylo jinak, že tam neměli to nacionalismy, že jo? Tak folklor je prostě nějaká každodennost jako těch běžných Američanů, různé rasy, různého vyznání, různý etnicity, jo? Je folklor prostě Američanů německého původu, jsou ty původní Američané jako indiáni, jsou Afroameričané, černoši, jo? A je taková prostě mozaika a je to každodennost. Není to jako v té Evropě, kde to stylizují do těch krojů a do toho nacionalismu. To my jako nemáme. Třeba v 60. letech vzal čas Smithsonianský institut, že ten velký, to velký muzeum v Washingtonu, to má jako Center for American Folklife, jako to je jako folkloristický centrum, a to je veliký festival, největší festival v Americe folkloristický, Smithsonian Folklore Festival v 60. letech, a tam třeba dlouho byl zákaz krojů. Protože to přišlo prostě fake a že to dělají právě ty, co bylo i politický, ta východní Evropa, ten sovětský blok, že jo, hlavně Sověti, že jo, kdy prostě dělali to svoje souborové hnutí a že navlečou nějaký prostě lidi z kolchozu do těch prostě krojů, tam je velice stylizovanou jako performanci, prostě to je skvěle jako skvěle umělecky vystavěná, že jo, na základě prostě pravidel toho vysokého umění, co týká tance, zpěvu a podobně, ale je to fake, jo. Je tam možná to týpka v džínách, nebo prostě fakt jeho farmáře ve slamáku, jak chodí normálně, on tam bude hrát něco na kytaru, jo, bude něco zpívat. Když je to nějaká jako minorita divná, co má kroj, tak si to může vzít, jako, jo. Ale jako prostě byl tam jakoby vlastně, jako naopak to, co mi byl tam odpověď jakoby neautenticitě, jo, v té Americe. To vnímali, co bylo hodně politický, že jo. On právě to založil celý, že ta sovětská folkloristika je strašně špatná a nacionalistická, ideologická. To říkal schválně, protože to bylo období mekartismu, že kdyby říkal, to je super, ta sovětská folkloristika, tak skončí ve vězení, že v těch 50. letech, jo, jako mnoho těch intelektuálů v Americe, jo, to bylo to 50. leta. Takže on to očernil, že to samozřejmě už tak není, jo. Oni dobře věděli, že jsou velice dobří ti folkloristé, ale jako lepší než ti američtí, jo, v východní Evropě. Jo, ale tohle jim vlastně vadilo, takže myslel jsem takhle, jako, že bude si zkoumat ten pravý folklor a tohle to jakoby není, jo. A pak se jako pak vyvíjelo, dneska se to dávno nepoužívá, jo, ten termín fejklor. Vlastně byl jeho argument, že vlastně v té východní Evropě, ale obecně i v Evropě, prostě ten folklor je často ve službách jako národních hnutí a nacionalismu a státu. A v Americe by to by jako nemělo, jo. A že je jako decentralizovaný ten folklor. Oni taky daleko víc zkoumali, že u nás ten folklor se zkoumá spíš lokálně a regionálně. Prostě nějaká oblast někde, Kocko prostě, jo, Blata, a tam mají jako nějaký vlastní folklor. To v té Americe mají taky, mají ty větší oblasti, jo, prostě Great Lakes jako folklor a tak, ale spíš to vypadu malý komunity a daleko by tam zkoumal vždycky třeba profesní folklor, třeba kovbojů, dřevorubců, jo, ale třeba i vězňů, jo, zkoumal se folklor otroků, dokud byly vzpomínky těch Afroameričanů, kteří byli v otroctví, jo, spíš by zaměřený na jako místa, kde lidi trávili svůj čas při práci a ty identity, které jim dával ten, co, čím se živili ti lidi, jo. Než to místo, kde žili, protože ta kultura je dost legalizovaná americká, že jak vidím, jako nejsou tak veliký rozdíly, třeba jak by, taky oni zkoumají pensylvánský stodoly, jo, mají 12 typů pensylvánských stodol, jak se stavěli, jo, nebo hrazení v Texasu, jak se dělalo a ty krávy, taky to dělají, jo, ale jako, no, tam je prostě víc legalizované, že to spíš ty profesní, nebo třeba náboženský repertoáry, mormoni, jo, různý Amish, jako, jo, nebo etnický samozřejmě, jako rozdíl, rasový rozdíly, jo, takže to je fejklor. Folkloriko to se používá ve španělštině, hlavně v Latinské Americe, a to je vlastně španělský folklorismus.
že folkloriko, jsou takový ty v Mexiku ty lidi, co prostě jako se opřežou toho kroje a dělají ty vystoupení. To není ten folklor, jo, to je folklor. Jo, to prostě o to třeba mluví slavný antropolog Clifford Beetz, který třeba dost jako pro nás ošklivě v té svý slavní knize Interpretace kultur z roku 1972 má takovou jako ošklivou větičku, jako nesouhlasnou vlnavkou bych ji podtrhnul, jako pan Václav Klaus, přeměna živé kultury na folklor. Jo. Člověk on říká, že nějaká živá kultura, autentická a změní na folklor. My bychom řekli folklorismus, jakoby. Jo. A on použije ten termín folklor v tomhletom jako degradujícím termín, nějaká živá kultura, autentická, on dal třeba výzkum v Maroku, a pak se to mění ten folklor, když ty Maročani křepčí na pódiu, to už jako je folklor. A to i v běžném jazyce. Jo. Řekl jsem dávno třeba poslouchal Český rozhlas, tam byla ta socioložka Kateřina Smejkalová na Český rozhlasu Plus, mluvila o volbách, takový oblíbený téma, jo, a že je taková veliká diskuze o tom, že když se objeví nějaký politický návrh, aby se třeba zvedly důchody, nebo nějaký sociálně slabším skupinám se přidaly prostě nějaké finance, tak všechny, velká část těch politických stran začne říkat, že někdo rozhazová, někdo plýtvání, jo, že to nejsou jako veliký peníze získat rozpočtu. A to nazvala, to už takový český politický folklor v roce 89. Jo. Když se navrhne zvýšení důchodů, nebo prostě, že by se vyšlo zrát návky, tak všichni jako ječe, jak se úplně zhroutí ten rozpočet kvůli tomu. Jo. Takže folklor je něco, nebo tady ve sportu, že? Teď je ten fotbal, občas se do komentátora, tak prostě říká, prostě tak, prostě, byl prostě zápas a obránce prostě se bránil, dostali gól a obránci se mohli pouze na folklor. Jo, to občas jako dozvíte, což je zajímavý, jo. Co to, nebo třeba vyhlášení důvěry vládě, taky oblíbená disciplína, že vyhlášení důvěry vládě, to už takový český politický folklor, jo. Co to znamená, ten obránce v tom fotbale, nebo ty politici v té sněmovně, co vyhlášují tu důvěru vládě, oni vědí, že jako ta vláda tu důvěru prostě dostane, oni umějí počítat, to není folklor, jo, ty hlasy, ale udělají to stejně, podobně jako ti obránci, oni vědí, že to je konec, ten míč už je prostě v síti, jo. Ale stejně udělají ten folklor, nějaký taneček prostě, jo, že se snažili teda bránit. Takže folklor je něco zbytečného vlastně, jo, to říkám. Zbytečného, ornamentálního, ozdobního, ritualizovaného jenom, jo, nedůvěra vládě. A by řekne, jo, prostě, jako, je to zbytečný vlastně, něčím si třeba dokazují, dělají, je to show taky, je to vlastně folklorism, dělají to pro ty voliče, dělají to pro ty diváky, ty neošálej, oni si neřeknou, že to je ten folklor, jo, a to je strašně zajímavé, jak je to degradující v tom jazyce, folklor je něco jako, prostě, ritualizovaného, ornamentálního, ale zbytečného, neúčelného, je to taneček, jako, jo, prostě folkloreček to je, takže je Benové, jo, prostě je to něco takového, jako, co to jako opičky takový, prostě tanečky někde, není to nic jako vlastně jako důležitýho, jo? Důležitý se hrnout tu vládu, nebo zamezit tomu gólu, jo? Nebo něco takového. To je strašně zajímavé, ten jazyk pořád přejímá jako, jako degradující to vlastně vlastně první republiky, nebo třeba, a nebo se tím folklorem označují takový jako marginality, jo, blbosti prostě. Třeba, já nezpamatuju, je to třeba byla taková zábava, že se házely boty na politiky, zajímavá, před asi jako 10 lety. Já myslím, že na Bushi někdo hodil botu, pak na Berlusconi hodili nějaký model tý katedrály dokonce, ale házeli se primárně boty a o to taky psalo u nás jako házení bot na politiky je už folklor. To se asi třikrát nebo čtyřikrát jako ve světě, u nás to nestalo myslím nikde. A taky ten, jako, a to, znamená, to mě vlastně baví jako hodně tohle, jak to používaný. Jo. Ten folklor je teda něco, co je ale zároveň jako ritualizovanýho, je to jako opakování, to je taky důležitý. Jo. To je ta variabilita, že hodí botu na Berlusconi ho pak hodí na Bushe, jo, nějaký nápodoba, tam je ten řetězec toho folkloru, tam jakoby je, a zároveň nějaká taky jako zbytečnost, hoďte botu na Bushe, tak co ono, udělá válku někde jinde, nebo já nevím, jo, to jako neovlivníte prostě, jo, ale každopádně, tady se mi dodala i tam ta sekvenčnost, jakože ta nápodoba, tak ten folklor skutečně předává, že hodí botu na politiky a udělá někdo další, a zároveň ta lidovost, je to ten lid, který hází ty boty na ty politiky. Jo? V tom je, tady je to vlastně docela čistý jakoby to použití. Ale v té politice nebo v tom sportu je to vlastně jako negativní, to je strašně zajímavý. Jo? Jako, protože lidi mají ten folklor jako vlastně i rádi třeba, ale v tom jazyce to použiju, tak stejně takhle, to je taky strašně zajímavý, to se neuvědomějí, že jo? Že vlastně, jo. A poslední termín, který tady chtěl jako předestřít je postfolklor, to je konečně ruský termín první. Jo? Myslím, že ruský folkloristé, hlavně asi nejlepší dnešní ruský folklorista prozaický Sergej Nekludov v 90. letech, pak to rozvinul Vladimir Pozdějev a další,
který třeba tvrděj, nebo tvrdili, teď už to není nějak populární, ale v těch 90. letech a před dneska to bylo, že folklor už dneska neexistuje. Pardon, folklor neexistuje, existuje vlastně jenom postfolklor, i prostě folklor v Rusku třeba vlastně téměř jako úplně zanikl v 70. letech 20. století, kdy byla dokončena urbanizace Sovětského svazu. Většina lidí žila už v té době ve městech, to, že i dneska už všude na světě ve městech, že jo, prostě lidi. A to, co bylo označené folklorem, tou tradiční ruskou folkloristikou, nějaké ty byliny, pohádky, jo, prostě ty podání, ty texty, vlastně zanikly s těma lokálníma kulturama, které existovaly, byly vlastně primárně rurální, jo. Nebo které byly i městský, jo. Víte, že Bogaty je zakopsaném zkoumali třeba taky ty písničky, co zpívali na těch dvorcích těch nájemních domů v Rusku, jo, mezi válkama. Tak je ten městský folklor. A to už taky nepryč, to už taky není, jo. Prostě postavili, že Hruščovky začaly stavět a paneláky, jo, v 70. letech. A tyhle komunity těch, jako, dvorků, vnitrobloků, jo, a to vlastně zaniklo, ten venkovský úplně, jo, z mnoha důvodů, jako nějaká mobilita uvatelstva, oni jsou furt izolovaný, jo, furt tam jdou tu vodku, ale prostě už jako nemají ten folklor, hodně k tomu přispěli podle nich i to folklorní hnutí sovětský, to souborový hnutí, protože oni měli, to dělali trošičku jinak než my, jo, měli ty vesnický soubory, ale dělali to jinak, prostě, to je jako radikální, protože vlastně to už jako v podstatě není, nebo to je nějaká marginálie. A to, co dneska je označené za folklor, je vlastně postfolklor, po folkloru. A ty věci, které vlastně máme my dneska a které se na západě říká folklor, třeba vtipy, anekdoty, jo, mýmy, ty městské legendy, které zkoumám já, fámy, vlastně nejsou jako rovnocenný tomu tradičnímu folkloru, něco jiného. Není to horšího, ale prostě to jiný typ textu, který je zkrátý s urbanitou, s industrializací, zkušeností toho moderního člověka. Jo. Proto tam velkou roli nehraje třeba ta tradice ta hostinského, ty tři generace. Jo. Nebo není tam tolik vázání na lokalitu, ty identity nejsou tak lokální, nebo jsou, ale jsou nějaké přezračeny nějakým způsobem. Jo. A dokonce Nekrudov pozdně to rozvinul, že dokonce ta naše kultura vlastně jako celé celá začala postfolklorní. A to je docela zajímavý, ty Rusové jsou velice dobří v té folkloristice, jako vychválil nakonec, jako pořád. Tam je jako samostatná disciplína, podobně jako v Americe. Je když teda filologická nebo měnověrná, a ten postfolklor, ta postfolklorní kultura, oni třeba říkají, to je zajímavý postřeh, že ta dnešní kultura jako obecná přijímá prvky z folkloru, přijímá lidsky, že jakoby, jo, jako v umění jinde. Ale ta dnešní postfolklorní kultura typická, že pokud přijímá jako postfolklorní folklorní prvky, tak přijímá ty úplně nejmarginálnější, z nějakých marginálních subkultur, mikrokultur a podobně. Jo. A typicky se úplně nejokrajovějších, typický příklad třeba oni tam píšou to zajímavý, oni jsou vyspravili semiotikou, že jo, tou moskevsko-tartuskou školou a takhle, a třeba říkají, že v minulosti spíš jako zlidovělo něco, co bylo, co jako zbylo velká část společnosti, nebo co bylo atraktivní, že ten Hans Baumann, to Gesunkenes Kulturgut, Gesunkenes Kultur, byl poklesné kulturní dědictví, že ty elity, ta vyšší kultura něco vytvořila, lidi to jako napodobovali, že jo, selské baroko. Sorry, ale jsem zkýval rok 19. století, to je jako několik století po tom, co to jako bylo in to barovko, jo. Nebo v krojích to vidíte, že ty prvky jsou třeba nezanční, jako jo. Že se přejímalo těch elit vždycky, jako ten lid. A ta postfolklorní kultura, to je zajímavý, jako folkloristiku vlastně pozitivní. Dneska jako často naopak, říkají ti ruští badatelé, že ty lidové věci, úplně nejokrajovější, od největších úzrů v vozovkách, přijímá ta mainstreamová společnost. Typicky bude několik příkladů tetování. Když jsem byl třeba jako dítě, tak tetování měli prostě jenom jako vězňové, lidi zkrátí nějakou kriminální subkulturou, světský, že lidi zkrátí s nějakým specifikou života, část Romů třeba. To bylo prostě nepředstavitelné, že by jako dne tetování pak lidi, co byli československý námořní plavbě, třeba měli někteří. Ale to je okrajové věci, jako kriminálníci, nějaká jako Romové, nějaká etnická skupina, světský, nějaká subkultura, jako třeba kusáci, nějakým bezvým životním stylem, jo, a z těch kultur, nebo subkultur, se to podle ní šíří jako nejvíc, tyhle ty jako obecní prvky. Což je zajímavý postřeh, nemyslím, že to bude platí jako pro všechno, možná napadne nějaký lepší příklady. To je docela dobré, ale je to i v jazyce, že jo, on třeba říkají, že se hodně z lidovy
extrémně v té pochvalkovaný kultuře, který žijeme, zadobují prvky nějaký elitní kultury, jo, že jenom nějaký super třeba baletní představení, já jsem třeba pražským komorním baletu, jo, ale to je zlidový, jako, jo. Zlidové věci z argotu třeba daleko často, jo, v jazyce, nebo ze slangu, jo, že to dřív jako nebylo tolik, ale když asi naopak, třeba, že jo, tetování se úplně běžně říká kérka, což je asi jako nějaký argot, asi jako z ruštiny, nevím přesně, jo, ale třeba, když si teda dichotomie, že tetování a kérku mají ty vězňové, že jo, tyhle ty jako marginální skupiny, dneska má kérku každý, že jo, každá prostě jako celebrita, jo, a takový asi pro mě je víc, nevím, jestli to třeba specificky pro Rusko, ale každopádně oni tvrdí, že jako je to takový zajímavý jev, že na to ten folklor dneska je extra produktivní, ale z nějakých marginalit, jakoby, jo. Otázka je, jestli jako, nemají spolik příkladů, možná zapadnou lepší. A přijde jako zajímavá vlastně myšlenka, že ty skupiny nebo ty kultury, které byly marginalizované a byly docela okej, dneska mají obrovskou kulturní produkci. My to vidíme třeba na afroamerické kultuře, že jo? Nemluvím o hip-hopu a takhle, jo? A těch hudebních žánrech, to už z blues, že jo? A s jazzem ve 20. 30. letech, to taky byly původně nějaký lidový žánry, že jo? Třeba i ty slova, že jo? Za to woke, woke culture, nebo cancel culture, tato woke je z Black Lives Matter English, afroamerické angličtiny, černožské angličtiny, to slovo, jo, to woke, jak se říká v politice, jo, takže, a když černochů moc není, že jo, 10% nebo kolik v Americe, jo, takže tohle se zajímavé, jak ta moderní kultura citlivá na ty okraje a ty marginály, jo, a část těch okrajů a marginálí je vlastně ten folklor a i ta hudba, že jo, ten blues a jazz vzniklou z afroamerický hudby lidový, rocky nebo taky vzniknul původně z afroamerický hudby, že, no, ty meziformy, které byly, pak ten folk vznikl z americký a běložský jakoby, hudby, takže ty okraje jsou vlastně zajímavý a ten folklor teorie je docela zajímavá v tomhletom, no, že, jako, že třeba ty 20. 30. tam byl takový období, kdy se jako hodně dělo a podle těch Rusů dneska znova, po roce 89, po rozpadu toho sovětského bloku. Hlavně díky jakoby, neoliberalismu a neoliberálním kapitalismu, který funguje jako jinou dynamikou a umožňuje ty toky. Jo. Za toho státního socialismu to bylo zamrzlejší, takže to jako kolik nebylo tak, ale jo, konzervativnější, řekněme. A já už se blížím ke konci. A úplně poslední termín, až to zakončím, abych vás netrápil už, je folkloristka. Ten termín, který se zase američtí folkloristé Foster a Tolbert 2015, což je docela aktuální dnešní populární kultuře. To je sense of folklore, pocit folkloru, dívat se na nějaký film, poslouchat nějakou písničku, prostě někde na Spotify nebo na YouTube, nebo prostě vidíte třeba nějakou, jako, nevím, stavbu třeba, nějaký artefakt, a máte pocit, že jako, je tradiční a folklorní, a jako není, jo. Je to vlastně, když nějaká věc je udělaná tak, aby připomínala nějaký folklor, který ale neexistuje, nebo nějakou tradici. A to je docela zajímavý, tady je nějaká definice, to je neuměl přeložit ráno, to mám prostě na tom češtinu. Folklor je jako burleska. To přehraný folklor, jako to je burleska, tak je folklorska. Folklorska se týká motivů, příběhů, postav, konceptů a dalších expresivních forem, které jsou záměrně vytvářeny tak, aby připomínaly existující lidové tradice, ale nejsou zatím jejich součástí, nebo nejsou jejich součástí. Například o videohře, počítačové hře o dracích, lze říci, že čerpá z existujícího folkloru, ale stojí mimo svět lidí, kteří tento folklor tvoří a hrají tu hru. Základním plížem folkloristky je její tendence k přechodu od populárních médií k lidovému použití. A jak to lidé začnou používat ve svých každodenních kulturních projevech a vystoupeních, je zní folklor. Jo. Prostě moderní populární kultura má stejné často vytváří, co jako vypadá jako folklor. On je tady klasický příklad, takový ten animovaný film, Cesta do fantazie, viděli jste to? A dá se ale jako to mnoho lidí má pocit, že vychází nějaký japonský mytologie nebo japonského folklore, taky jako velice jako silný, že, pracovaný, jo. Nebo Tolkien vlastně, jo. I Tolkien jako, taky čerpá třeba z nějakého jako folkloru částečně severského, trošku anglického, jo, velice jako málo, ale funguje to. A je to lepší než ten folklor často. Jo, funguje to daleko líp tohleto. Ta mytologie je tak uzavřená v té populární kultuře, nebo v umělecké kultuře. Jo. To není jako jenom ten folklorismus. Ten folklor je lepší než folklor. Jo. Já jsem radši přečtu Tolkiena než nějaký pověst, nějaký ještě lidí, co měli vyprávět. Jako, jo. Jako, i když ten Augustin Sedláček to prostě zpracuje, nebo Popelka Biljánová, nebo i, no to i já skládám rád, to je v pohodě. Ale prostě, jo, jako,
ta umělá mytologie, umělý folklor je často jako silnější a ona prostě používá jako ten senzo folklor jako, a funguje to často líp na to moderního jako audienci, než ten autentický folklor, protože my jsme o něj odtržený prostě, jo, je to po nás, může to být třeba primitivní, řekne nějaký jako totálně jako uměnovědec, jo, ty postupy jsou prostě primitivní v té lidové písni, nebo ta pověst, co tam ten člověk vypráví, jako to nemá žádnou pointu, jo, žádnej sižet, jo. A tohle udělám tak, aby to fungovalo na nás prostě. Je tam skrytá zápletka, je to zajímavý, jo. Je to tak, jako, máme ten pocit taky tradice, že to starobylá věc, taky autentický, jo. A to ta folkloristka, ona má tři jako úrovně, jednak je integrace, když tam jako skutečně přijímají nějaký prvky z existujícího folkloru, to je třeba ten Tolkien, nebo Rowlingová, Harry Potter, dělá se nějaká nová jako myšmaš, který ale funguje často líp než ten folklor, jako známe z té doby, pak je zobrazení, to je úplně jako bizár, tam rád, je, když se jako v populární kultuře zobrazují folkloristi, jak fungují, jako ty, jako my, ne ty folkloristi, co jsou v těch folklorních souborech, jo. To je třeba v počítačových hrách, jo, že třeba zkoumá nějaký dům, kde straší, a pak samozřejmě umřou a jsou z nich ty duchové, ale jsou to i folkloristi zároveň, jo. A prostě zobrazení toho, jak se lidi představují, už funguje folkloristika, což je jako marginály, ale je to zajímavé. No třeba to, zítra se bude tančit čude, že jo, ten film třeba. Jo, to taky možná byla folkloristka, tam jsou ti studenti národopisu, kteří jako zkoumají ten folklor a to je strašně jako super. Nebo je ten film Candyman, kde zkoumají příběhy těch Afroameričanů, ty městské legendy, jak vraždí nějaký vrah. A pak ta soliste ukáže, že to je fakt pravda, jakoby jo. A ta folkloristka se sbírá ty příběhy, ty městské legendy, se stane součástí toho příběhu. Vlastně, že nevíme, jestli jako jenom zdá, že má problém jako osobní manželství, nebo jestli skutečně jako ten vrah je reálný těch příběhů, který se tam dějou. Jo. A pak je samozřejmě parodie, jo. To chápeme, jo. Takže to je, jo. A ty dnešní přístupy k folkloru jsou vlastně jako zajímavý, je třeba ten folk horror, že jo, to znáte, to je vlastně žánr, který byl úplně britský, filmový žánr, ten první folk horror je ten Willow Man, že jo, a Blotson Satan's Claw, ty filmy 70. let a Witchfinder General, jo, a to je vlastně folk horror, nový přístup britské krajině. Jo, která byla vymístěna, ty Britové nemají moc studie a folkloru význam, když jo, teda na 2011 založili jako novou katedru. A vlastně je to přístup ke krajině pomocí jako folkloru, hlavně teda pověstí a nějakých mýtů a příběhů. A v 70. bylo pár filmů, které vlastně jako to nějak akcentovali, které byly dokonce jako inspirovaný nějaká folkloristickýma studiema nebo antropologickýma, Frasem za tu ratolestí. Jo. A po roce 2010 se to stalo jako výraznější žánr, ten film třeba Midsommar, jak jste viděli, Midsommar, to je vlastně jakoby folk horror. Kdy se jako používá jako lidový tradice, tam v těch původních filmů byl třeba Masopus, nebo nějaký jako karnevaly, jo, lidový, se chodili v maskách a takhle, a zároveň to byl hororový film, že ty vesničané vlastně pak třeba vraždějí, nebo tak jako tajemno, a zpětí s tou krajinou rurální Británii, ale i moderní rurální Británii, tam jsou ty dálnice a podobně, jo, v tom, jako, ale plus i ty Stonehenge a takhle, jo, a teďka to velký žánr, který se mimo té Británie poslední řadě rozšířili jako jinde, takže máme ten Midsommar, což je vlastně jako Midsommar, což je jako skandinávská jakoby tradice, jo, se nějakou způsobem udělá. A ten kulturní časopis A2 měl před asi 3 lety přímo číslo věnovaný tomu folk horroru, to můžete najít na internetu, stáhnout. Jinak vyšla i odborní studie o tom folk horroru, my jsme měli přednášku kolegů zahraničí u nás na Karlově univerzitě, kteří o tom jakoby mluvili. A je to veliký téma, jak populární kultura uchopuje folklor, nikoliv jakoby to, je tam tady ten hudební a obřadní a písňový taky, ale hodně jsou to jako ty příběhy, jo, jasně. A taky nový způsob, jak se k tomu jakoby dostávat přes populární kulturu. Dalším způsobem, který bude končit, jsou ty creepypasty, což je internetový žánr vlastně hororových příběhů, který lidi prostě posílají na internetu. Je to typicky psaný, ale může to být i video, jo. A tam je důležité, že je hodně potlačený autorství. Jo, někdo napíše nějakou povídku, strašidelnou, hororovou, která se jakoby stala, že třeba v sobotce řádí nějaký vrah na festivalu. Jo. Až jako záznam třeba z deníku někoho, když si psal deník a tak ho zavraždili. A jako největší úspěch pro ty creepypasty, to je, co píšou ty creepypasty, je, když to jako zlidoví, když lidi jako přidá další příběhy a že to kolovat po internetu, nebo že to kopírujou, ale navazují na to, tak jako fanfiction, jo, že další příběhy. A největší úspěch tam je, když se ztratí ten autor pro ty lidi na tom internetu mladý. Že vlastně, jako, ty bych říkal ten Slenderman, že jo.
To je prostě, to víme, kdo, to bude prostě nějaká strašidelná postava, takový duch nebo démon v Americe. Víme přesně, kdo ho vymyslel, ale Alex Boyd 2009, jo, prostě vymyslel takové jako, taky fotky a povídky, ale to prostě zlidovělo, jo. Na jednom jsou desítky videí a příběhů o tom Slendermanovi a zlidovělo to úplně extrémním způsobem, na takový ostenze i do skutečného života. Já jsem nazbíral jedný svojí knížce, i pár příběhů, že ten Slenderman byl, že ho děti viděli třeba na severní Moravě, jo, na Šumperka, že jo, šli prostě z kroužku a byl tam ten Slenderman, nebo že byl v šatnách, v tom dětském folkloru se objevilo, že i tady ten Slenderman, že uměle vytvořený prostě nějakým kokenčovek na internetu a zlidovělo to i tím, co máme my jako badatelé moderní folkloru nejradši, i do skutečný nějaký sociální akce došlo k pokusům o vraždu, že jo, že nějaký ty děti v Americe 2014 pobodali svoji spolužačku, protože věřili, že když jako zabijou, tak Slenderman jim ukáže cestu do svého sídla v lesích. Oni pobodali a vzali si baťušky a šli prostě lesem, si po dvou dnech je našli na Slendermana, teda ta dívka naštěstí přežila, byly další dva útoky, takže to je jako ošklivý samozřejmě, ale to je vidět do toho folku, o tom jsem nemluvil, jo, ale přesadu té sociální akce, tohle samozřejmě je extrém, jo, jako vražda, pokus o vraždu, jako, ale tady vidět sílu, jakou sílu vlastně nabral folklor ve spojení s populární kulturou a s internetem. Jo. Ho to rozhodně nevytlačilo a existuje to. A třeba ta anonymita v těch e-mailpastách strašně důležitá, je to zajímavý. Jo. Takže to strašně zrychlí to ústní podání. A už to přetahuju, takže přeskočím takovou nudu. Jo. Tady jenom taková jako tabulka, bude to jako tradiční vyprávění třeba pověsti, pohádky, jsou ty současné moderní pověsti, městské legendy, jak mají být. O té tradiční kultury, jak jsou ale blízký populární kultuře a elitní kultuře. Jo. Což zároveň ale znamená, že jsou méně fixovaný, méně ritualizovaný, a je tam větší kreativita, týkače formy, obsahu a takhle paradoxně. Jo. Čím se znamená o té tradiční kultuře, která je prostě autoritářská, konzervativní, lokální, parochiální, tak vlastně ta kreativita se zvětšuje a týkače média, performance, prezentačních forem, jo, funkcí dokonce. Takže to není jenom tak, že ty funkce ten folklor ztrácí v podobě toho folklorismu, ale v podobě toho jakoby autentického folkloru, těžko říct, co to je, jako vlastně má větší svobodu, když se přiblíží populární elitní kultuře, jo, minimálně u toho vyprávění. No a přeskočím. Tak, a na pár knížek na závěr. Takže jsem dělal pár knížek, který rozhodně jako obecně o folkloru mluví lépe daleko než já. To pokusil Petr Boga, který v souvislosti tvorby, to se týká samozřejmě i teatrologie, ale je tam ta úplně nejslavnější stať o definici obecně folkloru od Petra Bogatyra a Romana Jakobsona, folklor jako zvláštní forma tvorby, která vyšla poprvé německy v Holandsku v roce 1929. To je z roku 71, mají to v každém antikvariátu. A jsou tam věci týkající třeba divadla, třeba pověry pražských herců, to je taky zajímavý, to je zvláštní. Česká prozaická folkloristika, to je prostě dějiny toho oboru akademického, který se zabývá ale jenom tím vyprávěním, co dělám já, nikoliv písní, tancem, hudbou, od Marty Šárkovy. Velice zajímavý ukazuje, jak ta folkloristika byla velice silná poválečná u nás, to je rok 45 až 2000. Jo, jako, to je moje knížka. Oldřich Syrovátka je rozhodně jméno, který je jako velice důležitý brněnský folklorista, zabývající se hlavně jako prozaickým folklorem. Tohle je taková knížka, která je nejvíc teoretická jeho folkloristické studie. Zabývá jakoby obecně definicí folkloru, vztahu třeba národa a lidu k folkloru, ale zabývá se třeba i moderními žánry, jako je anekdota a vtip. Takže to je rozhodně jako taková, těch knížek má víc. Má za česká pohádka a pověst lidové tradici a literatuře, to se vztah s literatou a folklorem. A ohledně autenticity je velice zajímavá knížka Josefa Grima Feinberga, to je takové jako zlobivé dítě české folkloristiky, on je původně Američan, americký antropolog, který ale žije v Praze a má slovenskou manželku a dělá výzkum slovenského folklorního hnutí. A má knížku, která vyšla slovensky a anglicky, každá je trošku jako jiná. Jo, jsem oponoval tu anglickou. A je to vlastně o tom hnutí těch lidí z těch folklorních souborů, kteří jim to přijde moc stylizovaný, moc neautentický a založili takový ten tradici těch tanečních domů, kdy se lidi nemusí nutně tančit na pódiu, nemusí nutně tančit v kroji a snaží se najít tu autenticitu. A je to o tom jako asi nemožnosti hledání té autenticity, že oni se přiblíží k té performanci těsně k tomu a pak to nejde. Jo. On ten Feinberg není folklorista, on je vlastně spíš jako antropolog, filozof a sociolog, takže má jako nějakou sociální teorii v tom. Je to strašně zajímavý, na internetu má nějaký články, tam můžu poslat třeba, to je slovenský, folklor vždycky jinde, že folklor je někde, kam ani nedosáhneme. Jo. Je folklor něco, po čem jako toužíme, co snažíme nějakým uchopit,
ale nikdy to není úplně jako dotažitelný, nikdy to nenajdeme a je to takový věční hledání, jo. Tady může být podobu toho autentického folkloru, nějaký akademický definice, ale je to něco, co vlastně je pořád vymístěný. On tam hezky ukazuje rozdíly mezi tím naším romantickým poetním folklorem a tím americkým jako pragmatickým nebo performačním poetním folklorem, ale vyjádruje to samý, že to je nedostupná věc, ten folklor. My to jako ohledáváme, co jako těžko hledáme a co jako se snažíme najít. A najít to možná ani nejde, ale možná to najdeme tady na Sobotce během tohohle týdne a doufám, že tahle přednáška byla aspoň trošičku zajímavá a to hledání vlastně, že i cesta může být cíl a ta cesta je cíl, takže asi ten folklor je o tom, jako se snaží němu přiblížit, ale asi k němu nepřiblížíme nikdy a v tom je to jako zajímavé. Takže já jsem vám přetažení a děkuji vám na pozornost. Docentu Janečkovi za obrovsky nabitou informačně i emocionálně přednášku. Jenom jemně je to, že už nemáme tolik času na diskusi, ale vzhledem k tomu, že Petr Janeček ještě neodjíždí, tak může být ta diskuse přenesena do kuloáru dneska a možná ještě i zítra. Určitě ano, tady je můj e-mail a jsem nějakou jako cítil jako neodkladnou potřebu prostě napsat něco o folkloru, tak můžete napsat a já vám jako odpovím. A nebo možná, kdyby někdo cítil neodkladnou potřebu, ještě jednu třeba otázku bychom mohli položit, nebo to přesuneme teda do kuloáru. Takže děkujeme ještě jednou, tady předáváme místo květiny. Nevím, jestli je to folklorní motiv, teď po této přednášce jsem naprosto zmatená. Je to možná folklorismus nebo folklorist. Děkuji, moc děkuji za to. Děkuji.